Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás tady zdravím na mojí přednášce. A protože o tuto přednášku byl zájem, i když jsem ji měl nedávno na trpaslikonu, tak jsme se rozhodli, že, že ji tady natočíme na náš kanál. A, ale než se do této přednášky tady pustíme, tak mi dovolte, abych vás pozval na další naše přednášky. Konkrétně tedy nejblíže na pátek, 5. dubna od 17 hodin, kdy bude v uh, posluchárně B14 uh, Krajinově na Benátské 2 v rámci tradičních přednášek našeho cyklu hovořit Lucie Tungul. Jedná se o přednášku, která byla teda odložena z loňského roku. Původně uh, měla být ke stoletům uh, Turecké republiky. Nakonec uh, jsme se rozhodli, že ji zařadíme nyní, protože v Turecku nedávno byly volby, takže to bude, myslím, dosti aktuální téma. A potom uh, o týden později, uh, 12. dubna, je noc Jurie Gagarina, tedy výročí uh, startu prvního člověka do kosmického prostoru. A my jsme se tedy rozhodli, že se zapojíme do celosvětové akce Noc Jury Gagarina a takže budeme mít na našem cyklu Pátečníci hned dvě přednášky, od 17 hodin bude hovořit Miloslav Špecián, který pronese přednášku na téma Gagarin prokletý vítěz a potom od 19 hodin budeme mít vzácného hosta až z Opavy bude to redaktor webu Cosmotics Ondřej Šamárek, který bude hovořit o prvním a, letu amerického raketoplánu v dějinách, který se shodou okolností uskutečnil také 12. dubna, ovšem nikoli v roce 1961, ale v roce 1981, tedy o 20 let později. A, přednášky Ondřej Šamárka ponese název nejodvážnější let v dějinách a nepoprvé na křídlech do vesmíru. A ještě taky pozvánka na další dubnovou přednášku, kterou bude mít 19. dubna od 17 hodin Irana Kalhousová z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, která bude hovořit na téma válka v Gaze, což je taky teďka velice, velice aktuální téma. Takže Uh, myslím, že se máte na co těšit. A už teďka ale skončíme s úvodem a přejdeme rovnou k mojí přednášce, protože myslím, že vzhledem k tomu, že jsem ji oproti té verzi, která byla na Trpaslikonu uh, rozšířil, tak uh, bude docela dlouhá. A jenom teda, abych vysvětlil svoji motivaci, proč jsem vlastně tuhle tu přednášku připravil. Uh, já sám se věnuji horolezectví a mám horolezectví rád a bohužel ale je smutnou skutečností, že horolezci se dostávají do uh, médií a sdělovacích prostředků téměř výhradně ve chvíli, kdy se stane nějaký průšvih. Úplně ideálně je to, když uh, někdo umře, tak to potom má zajištěny palcové titulky v novinách. Ale já jsem se říkal naopak, že by Nebylo špatné promluvit spíše o tom pozitivním a připravit si tedy nějaké příběhy přežití zajímavé, které se týkají hor. Nakonec jsem ten koncept ještě trošku rozšířil, takže tam nebudou jenom, jenom úplně takové zázračné příhody přežití, ale budou tam i některé skvělé výkony, které byly na hraně nebo dokonce za hranicí rizika a které. Eh, mohli snadno skončit smrký, takže tolik tedy k tomu, proč mě vlastně napadlo tuto přednášku eh, si připravit. Jinak při minulém streamu tady byly nějaké stížnosti, eh, že nejsem dostatečně slyšet, takže pokud pokud by tento problém byl, tak mi řekněte, já si tady můžu v OBSku zvýšit hlasitost mikrofonu, takže takže se neváhejte, prosím, ozvat. Tak, a... a na úvod teda a jsem si tady připravil takové motivační citáty, možná trošku bych řekl až provokativní citáty. A zvláště teda ten Hemingwayův je dost provokativní, protože Ernst Hemingway tvrdil, že existují pouze na světě tedy, že existují pouze tři sporty. Bíčí zápas je motorismus a horlozectví. To ostatní jsou jenom hry podle něj. Nicméně, tady motorismus a horolectví se objeví ve všech verzích tohoto citátu. Ty bíčí zápasy jsou občas zaměňovány za box, takže si můžete vybrat dle libosti. Tak. A další, uh, nebo teda respektive první uh, příběh, který jsme si tady připravil, bude jich docela hodně, ale první uh, se odehrál už uh, těsně po polovině 19. století, když uh, probíhal souboj uh, o dobytí Matrhornu mezi italskou skupinou a anglickou skupinou a... V té době už víceméně všechny význačné vrcholy v Alpách byly, byly vylezeny. Nikoliv však Matterhorn, který dlouhou dobu odolával, a někteří se dokonce domnívali, že Matterhorn nebude vylezen nikdy. S tím však nesouhlasil anglický dobrodruh Edward Wimper, který zorganizoval výpravu, která měla Matterhorn zdolat. Omlouvám, na chvíli mě vypadl mikrofon, snad už je to v pořádku. Takže tady uh, Edward Wimper, který chtěl uh, Matterhorn uh, zdolat a uh, on uh, vedl sebou uh, sedmičlenou skupinu, která zdolala tady uh, tuto horu podél uh, hřebenu, který se dnes nazývá ho hřeben A teďka nevím, jestli je to vidět, jak ho ukazuju tady myší, ale snad jo. Když tak mě prosím v chatu napište, jestli to je nebo není vidět. A tenhle ten hřeben, tenhle ten hřeben tady použila Vimperova skupina. Zatímco druhá skupina italská, ta se snažila použít uh, takzvaný Grát hřeben uh, lvů, který vede z, úplně vlastně z opačné strany, takže tady na této fotografii není vidět, protože je zakrytý vlastně přesně tady někde v této, uh, v, této pozici by byl, akorát by ta hora tady musela být průhledná. No a uh, Edward Wimper, Edward Wimper uh, tady uh, Dovedl úspěšně svůj tým na uh, vrchol Matrhornu, ale při uh, sestupu nastala tragédie. Oni totiž všichni byli navázani na jedno lano, a jeden z, ze členů výpravy při sestupu uklouzl, spadl a strhl sebou všechny ostatní. Uh, naštěstí tedy pro přeživší se to lano uh, přetrhlo v jednom místě, takže zatímco, jak tady ostatně z názoru mě, i tento obrázek, tak zatímco čtyři teda z těch horolezců zůstali dole na tom, tady na tom úseku lana, který se přetrhl a kteří se teda zřítili až dolů k úpatí skeny a zahynuli, tak tři byli v tu chvíli ještě nahoře a ti přežili. Jeden z nich byl právě Edward Wimper, další byli uh, Peter Taukwalder uh, syn a Peter Taukwalder otec. Uh, takže tato skupina, uh, bych tak jako cynicky řekl, dala jasný důkaz toho, proč není dobré se navazovat na lano. V okamžiku, kdy nemáme pevný jistící bod, to je takové docela základní pravidlo v hororství i, i dnes, že pokud e, nemáte nějaký pevný jistící bod, a například nějaký štant na, škál, na skále, nebo, nebo alespoň třeba ledovcový šrouf zavrtaný někde, e, někde v, v, v ledu, tak není dobré se navazovat na jedno lano, protože v okamžiku, kdy spadne jeden člověk, tak... E, je velice vysoká pravděpodobnost, že sebou strne i všechny ostatní a že tedy všichni ostatní taky přijdou k nějakému vážnému úrazu nebo dokonce zemřou. Protože jak ukazují pokusy, tak rychlost toho pádu, i když, když by to byl nějaký, nějaký teda pád po svahu sněhovém, tak ta se téměř rovná rychlosti pádu volného. Takže Opravdu není dobré se navazovat na lanu, pokud nemáme pevný jistící bod. A uh, Edward Wimper potom sice podnikal výpravy dál, ale samozřejmě uh, měl z toho špatné svědomí, jak tady vidíme jeden z jeho výroků, tak on teda řekl, že není den, kdyby nemyslel na své zemřelé přátelé z Matterhornu. Uh, dál se posuneme až do uh, 20. let 20. století kdy byly podniknuty první výstupy, nebo respektive první pokusy o výstupy na tisícovky v Himalajích a Karakoramu. Jak jsem tady už před chvílí říkal, tak prvovýstupy v Alpách byly podnikány od 18. do 19. století a zhruba od poloviny 19. století začaly Evropané také objevovat nejvyšší hory na světě, Právě Himalaj a Karakoram, které se nacházejí v Ázii, konkrétně od Pakistánu až po, uh, východní, Čí, nebo po uh, východní Tibet, řekněme. A uh, původně byla za nejvyšší horu na světě požána Davlágiry, o které tady taky ještě bude řeč. Později uh, to byla Kanchenjonga, ale nakonec se zjistilo, že uh, nejvyšší hora na světě je právě Mount Everest a Mount Everest je jednou z mála osmi tisícové, které mají první pokus o výstup ještě z doby před druhou světovou válkou. Konkrétně už tedy první pokus proběhl v roce 1922, Byť to byl takový, řekněme, spíše průzkumný pokus, cílem britské výpravy tehdy nebylo ani tak vylézt na vrchol, jakož spíše proskoumat možné výstupové trasy. Už v té výpravě z roku 1922 byli uh, dva uh, pánové, kteří se později v této výpravě z roku 1924 proslavili nejvíc. A to byly teda uh, George Mellory a Andrew Irwin. George Mallory ho vidíme tady na tomto obrázku úplně vlevo. A Andrew Irwin stojí tady hned vedle něj. Uh, byli to právě oni, kteří nakonec uh, vedli ten uh, finální pokus uh, o výstup na vrchol Everestu. A oni uh, ten výstup vedli tady touto, touto zelenou trasou. A někde zhruba v této výšce teda zmizeli uh, bez stopy. A uh, později teda byla nalezena jejich těla jenom, nebo respektive jedno tělo k tomu se za chvíli ještě dostanu. A do dneška panují spory o to, jestli teda na ten vrchol došli nebo nedošli, nicméně podle moderních poznatků je prakticky jisté, že nedošli, že nebyli na vrcholu, protože s tehdejší technikou uh, bylo velmi obtížné se na ten vrchol vůbec dostat a z toho, jak se našlo to tělo jedno a... Z toho, co viděli očití světkové, kteří tam byli, tak to prostě nesedí a velmi pravděpodobně Mellory s Irvinem na vrcholu nebyli. A mimochodem, George Mallory je právě ten člověk, který na otázku novinářů, proč se snaží vylézt na vrchol Everestu, nebo na Everest obecně teda, tak odpověděl, protože tam je. To je takový jeho hodně slavný citát. Ovšem, tento citát, to se málo kdy uvádí, byl spíše takový jako, řekněme, uhydný manévr, protože Mallory ho už ne, nebavilo neustále odpovídat na dotěrné otázky novinářů, tak prostě vypálil tady tuhletu, tuhletu větu, která se později zapsala do historie. Uh, vidím tady otázku, kolik jim chybělo, no chybělo jim asi, asi uh, nějakých 300 výškových metrů, A když se dostali k někam asi 8550 metrů, nebo 8600, uh, vrcholy 8850, takže 300 až 250 výškových metrů jim chybělo, ale ten uh, terén na tom hřebení je dost obtížný právě ještě, takže... Takže bohužel teda pravděpodobně na vrcholu nebyly. Tadyhle mimochodem vidíte jedno z těl, teda, které potom bylo nalezeno. Mimochodem to jsem ještě zapomněl teda upozornit, pokud někdo nemá rád některé drastické záběry, tak tady budou. jo. Takže, aspoň v některých případech. Takže varuju předem ne všechny fotografie jsou úplně příjemné na pohled. Uh, takže tadyhle máme jedno teda z nalezených těl. To druhé nebylo nalezeno uh, oficiálně nikdy. Reálně, pravděpodobně bylo nalezeno čínskými horlasci, kteří ho snesli dolů a dneska je vystaveno někde, někde v muzeu uh, v Tibetu, ale uh, pro západní pozorovatele se k němu prakticky nedá, nedá dostat. No... Uh, Ovšem, o čem jsem tady chtěl mluvit hlavně, tak je tady ještě jedna zajímavá postava, a to je tady tento, tento muž, jmenuje se Edward Norton, a tady vidím chybu, že mám, on se bez kyslíkového přístroje dostal tady do tohoto bodu, tady na této červené trase. On nelezl podobně jako jeho kolegové Meloris s Irvinem touto zelenou trasou, ale lezl tady touto červenou přes takový velký kuluár který se dnes podle nich nazývá Nortonův kuluár. A on se dostal až tady do této výšky. Já tady mám chybně uvedeno 8470, ve skutečnosti to bylo 8570 metrů nad mořem a zajímavé je, že se sem dostal bez použití kyslíkového přístroje, což je velice uh, obdivuhodné, na, zvláště na tu dobu. A dlouhou dobu tento jeho výkon byl výškový rekord v... Uh, Tedy v tom, jak vysoko někdo vylezl bez použití kyslíkového přístroje. Přežil teda bez následků a později teda se podílel i na dalších výpravách britských do Vysokých hor. Zemřel až někdy po druhé světové válce v poměrně požehnaném věku, takže to nevím, nezanechalo žádné, žádné zásadní následky. Takže Edward Norton už v roce 1924 dokázal, že je možné vylézt poměrně hodně vysoko i bez použití kyslíkového přístroje. Dostávám se do let 30. na uh, horu, která se jmenuje Mia Konka. Někdy se jí také říká Mia Gangar nebo Gonga Shan. Uh, je vysoká 7550 metrů a nachází se tady ve, ve, ve řekněme ve východním Tibetu a je to, je to vůbec nejvýchodnější položená 7000 na světě. Žádná jiná taková není. A Kromě toho, že teda je hodně vysoká, tak je taky extrémně nebezpečná, protože takzvaný fatality rate, což je nebezpečnost dané hory, je u ní přes 100%. Ona se to počítá jako poměr úspěšných výstupů versus počet úmrtí. Takže v tomto případě to znamená, že tedy tahle ta hora. Má vyšší počet úmrtí, než byl uh, počet úspěšných výstupů. Na vrcholu bylo do dneška jenom nějakých 20 lidí. A, uh, po, a o něco více jich tam zahynulo, nějakých myslím, že 30 nebo tak, takže takže ten fatality rate je tam něco přes 100%. A nevím teďka, kolik přesně, nejsem si jist těmi přesnými čísly. Ale v každém případě na mídí a konce zahynulo více lidí než uh, se dostalo na její vrchol. Uh, proto je trošku paradoxní, že uh, tato hora byla poprvé zvolána už uh, v roce 1932, a to americkou výpravou. Uh, Jejími členy byly Richard Burdsdale, Terry Smore a Arthur Emmons. Uh, ti podnikli takovou dobrodružnou výpravu poznávací uh, právě přes východní Tibet a dostali se až k tady této hoře kterou měli v plánu také proskoumat a v ideálním případě tedy zaútočit na její vrchol. Což se jim tady nakonec podařilo. Tadyhle vidíme jejich výstupovou trasu. Tadyhle je vidět tady, kde měli základní tábor. Oni teda, on byl tady schovaný za tímhle tím řebenem, ale zhruba tady v této výšce se nacházel a tady potom po tomto řebenu se dostali teda až na vrchol tady, do výšky 7550 metrů. A e, ovšem nebylo to jenom tak, protože měli velké problémy v průběhu toho výstupu, a to zejména s počasím. E, není divu, ta e, hora je velmi nebezpečná nejenom protože na ní neexistuje v podstatě žádná lehká výstupová trasa, ale také proto, protože e, je hodně dominantní, hodně přečnívá uh, okolní uh, vrcholy, které mají pouze kolem něco uh, přes tisíc metrů nebo, uh, nebo kolem tisíc metrů, takže ona vlastně téměř o kilometr a půl uh, převyšuje to okolí, takže tam uh, přicházejí velice, velice náhlé a prudké změny počasí, které ohrožovaly i tuto americkou expedici. Uh, původně uh, byl ve vrcholovém týmu s Richardem Burzailem Arthur Emmons, ale ten měl uh, těžké omrzliny, takže tento svůj pokus vzdal a místo něj se potom, uh, na... potom uh, místo uh, Emonce se potom na vrchol dostal uh, tedy Terry Smore. A, a, a po tom úspěšném výstupu, ale ještě neměli vyhráno, protože a, protože právě a, měli problém s Arturem Amonsem, který tedy trpěl omrzlinami a musel tady být co nejrychleji dopraven a, do civilizace, takže potom ještě následoval velice dlouhý a náročný pochod a, přes a, Tibetský, pře, přes tibetskou vysočinu do nějakého nejbližšího města, kde by Emonsovi mohla být poskytnuta řádná uh, lékařská péče. Nakonec se to ale podařilo, Emons to přežil bez nějakých větších následků a američané měli uh, senzační uh, prvovýstup na, na vrchol. Tadyhle je vrcholová fotografie s, uh, tady s americkou vlajkou. A tady je jedna fotografie tedy z, z výstupu. Po druhé byla Minya Konka zdolána až od nějakých 40 let později, v 70. letech. A zatímco Američané mířili na Minya Konku, tak Němci si vyhlédli manga Parbat. První výpravu tam měli už v roce 1932, Uh, tehdy to byla ovšem spíše také taková do značné míry průzkumná výprava, kdy chtěli spíše než se dostat na, na vrchol, tak chtěli tedy uh, nalézt nějakou potenciální vhodnou cestu k vrcholu. A v roce 1934 už přijeli uh, na vážný pokus s týmem plných a skvělých horolezců. Ono totiž v té době, jak už možná, ví, jak možná víte, už byli u moci nacisté, takže se z toho stala otázka národní prestiže, tedy dokázat nadřazenost německého národa tím, že Němci jako první zdolají tisícovku. Tadyhle máme celý tým z roku 1934. Tadyhle je jeden z lídrů výpravy, Willy Merkel. Který tam později tady zahynul. A k tomu se ale tedy ještě dostaneme za chvíli. Tadyhle je uh, za uh, tady, uh, vyšší část té výstupové cesty, která vedla tady, takhle přes uh, severní skenu. Tadyhle dosedla a potom by uh, potom následovala tady dál, až na vrchol Nga Parbatu, který ovšem uh, na této fotografii není vidět, protože on je schovaný jako ještě takhle vpravo vpravo za okrajem té fotografie. Kromě samotných Němců byly členy výpravy i Rakušané, Peter Aschenbrenner a Erwin Schneider a také Šerpa Pasung Kikuli. Právě tyto tři byli nejlépe aklimatizovaní a byli na tom nejlépe, takže se dostali nejvýše, nějakých 7700 metrů možná dokonce 7800 metrů, až tady na Stříbrné sedlo. A cesta k vrcholu se zdála být poměrně snadná a poměrně přímočará, takže oni zvažovali dokonce, že na ten vrchol půjdou, ale nakonec zvítězil týmový duch a rozhodli se, že bude lepší, teda když počkejí na ostatní a když potom půjde na vrchol větší tým. Jenomže uh, mezi tím uh, došlo k, ke změně počasí a uh, horolezci, kteří byli na cestě za nimi, tak uh, uvízli poměrně vysoko, tady na Nanga Parbatu uvízli a zdálo se, že ta změna počasí nebude mít konec, takže tam byl problém, protože uh, oni tady byli hodně vysoko. Uh, museli tam čekat na zlepšení počasí a rychle jim docházely síly. Uh, to nakonec vedlo k tomu, že uh, právě ti tři nejsilnější, Ashenbrenner, Kikuli a Schneider, se uh, rozhodli tedy, uh, že by bylo lepší v zájmu zachování vlastního života sestoupit, což také udělali a s výpětím všech sil se dostali dolů, do údolí. Takže oni tři přežili, zbytek, zbytek jejich výpravy bohužel, bohužel zahynul. Ti tři přeživší potom byli ze strany německých úřadů a německého tisku zejména vystaveni poměrně značné vlně kritiky za to, že se rozhodli tedy, že se stoupí a, a nepo, že tady v do, dokonce za to, tedy, že, ne, že se nerozhodli, že tam zemřou s ostatními, ale ono samozřejmě takhle z tepla střední Evropy se to velice lehko soudí, ale, ale na místě ta situace je dost jiná. Takže, takže není divu, tedy, že se rozhodli títo tři, že by bylo lepší tedy se stoupit i za cenu toho, že, že ostatní tedy tam zůstanou. Němci uh, potom uh, podnikli ještě několik dalších výprav na Nanga Parbat uh, v roce 1938. Uh, ta výprava byla poskyžena uh, velikou tragédií, když uh, tam v Lavině zahynulo uh, tuším, že asi 16 uh, horolezců a potom ta poslední byla v roce 1939, který poslední předvalečná. O ní budeme mluvit ještě za chvíli. Vraťme se ale ještě na chvíli do Alp, kde, uh, kde tedy uh, po éře dobývání vrcholů začala éra dobývání velkých sken. A uh, ta poslední, která odolávala, byla uh, severní skena Aigeru, kterou vidíme tady na fotografii. Aiger má 3979 metrů, myslím a 970, pardon, a nachází se ve Švýcarsku. E, těch pokusů o zdolání severní skeny Eigeru bylo podniknuto hned několik a e, protože tam spoustu lesců zahynulo, tak e, severní skena německy Nordwand, byla překřtěna na Mordwand, tedy vražedná skena. Uh, v roce uh, 1936 tam byla jedna taková pruslá výprava, která skončila nakonec smrtí všech horolezců. A tadyhle vidíme právě fotografii posledního z nich, Tonyho Kurce, který jako poslední přežil a uh, pokoušel se sestoupit tedy dolů k záchranářům. Už byl dokonce na jejich dosah, ale bohužel tedy zemřel vyčerpání. Vyčerpáním těsně předtím, než uh, ho stihli zachránit, uh, se slovy už nemůžu dál, už nemůžu, tak uh, zemřel. Proto mimochodem, uh, horolci si mezi sebou většinou ne neříkají slova už nemůžu, protože to právě připomíná tady ten, tenhle uh, případ. Nakonec byla severníská Egeru zdolána o dva roky později, a to čtvrcí horolců. Heidrichem Harerem, Androm Hekmajerem, Fricem Kasparkem, který mimochodem, jak poznáte, má české předky, a Ludvigem vergem. Původně se jednalo o dvě nezávislé dvojice, které se nakonec ale rozhodly spojit svoje síly. A přestože jejich vybavení nebylo úplně ideální. Protože pouze jedna dvojice měla moderní nebo tehdy moderní mačky s předními hroty. A Heinrich Haren neměl dokonce žádné mačky, tak nakonec dokázali uspět a uh, tu stěnu jako první tedy zdolali. A to konkrétně trasou, kterou vidíme tady uh, s názorněnou červeně. A protože většinu těžkých úseků vedl Heckmayer, tak se ta uh, cesta do dneska nazývá právě Heckmayerova cesta. Už jenom to, že to vylezli a přežili, bylo tehdy brané jako senzace a e, zajistili si, si tím věčnou slávu. A mimo jiné tedy třeba taky setkání s Adolfem Hitlerem, což je ovšem spíš spíše taková e, poněkud pochybná. Tady se dostáváme právě k té e, další německé výpravě na Nanga Parbat v roce 1939. Uh, Hlavním hrdinou tady byl právě uh, před chvílí zmiňovaný Heinrich Harer. a možná už někteří víte, o čem mluvím, protože uh, tahle ta výprava, který uh, ani skoro pořádně nestihla začít, lést, když začala druhá světová válka, a oni byli uh, v té době tady, uh, protože Pakistán ještě neexistoval, ale byla to, že o britská Indie, takže byli na území nepřítele a byli tady internováni do tábora zajateckého. A právě Heinrich s ještě s ještě jedním kolegou se rozhodli, že uprchnou přes Himaláje do Tibetu, což se jim také podařilo. Přestože ta cesta byla tedy velmi náročná, tak to zvládli, přežili a nakonec se tedy úspěšně dostali do Lhasy. Kde potom prožili uh, několik let. Uh, a Heinrich Harer o tom potom napsal knihu Sedm let v Tibetu, která byla následně i sfilmována uh, roli Heinricha Harera. Tam hraje slavný herec Brad Pitt. A tady tohleto, uh, tuhletu anabázi potom ukončila až čínská okupace Tibetu. Ale uh, Heinrich Harer tadyhle ho vidíme jako mladého tedyhle potom jako starého přímo se samotným dalej Lámou, tak Heidrich Harder tedy uh, zůstal potom s Dalaj Lámou uh, dobrým přítelem. Tak, pardon. Mike off. Mike on. Tak a pojďme uh, k dalšímu pokusu na osmitisícovce, který se odehrál ještě před druhou světovou válkou. Byl to konkrétně na druhé nejvyšší hoře světa K2, kterou si zase pro změnu vyhlédli Američané. Američané tam tehdy poslali poměrně silnou výpravu, kterou vedl Fritz Wiesner, to je tady tenhle ten muž. Původem tady Němec, ale po nástupu nacizmu v Německu se rozhodl, že uprchne do Ameriky, protože měl židovské předky. A takže tedy takže později už vystupoval jako americký horlozec. a oni tehdy byli rovněž velice blízko úspěchu. S Pasangem Lamou. Uh, což je tady tenhle ten pán, který je považován za jednoho z nejlepších šerpů všech dob, tak se dostali až uh, nějakých 8300 metrů vysoko a těsně pod vrchol nějakých 300 výškových metrů jim chybělo, ale uh, uh, oni dokonce by bývali možná zvládli i, uh, i tady uh, na ten vrchol vystoupit, ale nakonec se rozhodli, že ustoupí právě na naléhání Pasangadovi Lamy, který měl obavy, že už byla pozdní denní doba a uh, že tedy bude bezpečnější sestoupit. Fritz Wiesner to no, nakonec tedy uznal. Uh, zdálo se, že že ten problém je vyřešený, že tady, když se nedostanu na vrchol oni, tak brzo se dostanu na vrchol někdo z jejich kolegů, protože cesta byla připravená a počasí se zdálo dobré, jenomže uh, potom se počasí zhoršilo, takže celá expedice musela sestoupit a uh, nakonec teda v tom roce 1939 K2 zdolána nebyla. Výsner slamu měli ještě potom problémy e, při sestupu, když některé tábory byly zničené nebo opuštěné, takže museli sestoupit museli hodně výškových metrů e, za e, krátkou dobu, ale nakonec e, prokázali svoji sílu a přežili. A dostáváme se už do období po druhé světové válce. Kdy začal ten pravý boj o osmíky Čícovky? Tehdy to ovšem nebylo bráno jako věc sportu, ale spíše jako věc prestiže, prostě zabodnout na vrcholu uh, svoji národní vlajku. Je to velmi paradoxní, ale jako první byla zdolána v roce 1950 Anapurna. A to konkrétně francouzskou výpravou. Uh, paradoxně je to proto, protože Annapurna je dneska považována za nejtěžší a nejnebezpečnější osmikyslícovku s nejvyšším uh, počtem tedy úmrtí a uh, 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 přitom ale v tom roce 1950 byla zdolána aniž by předtím měla jakýkoliv neúspěšný pokus. Annapurna je tak jedinou osmikyslícovkou, která byla zdolána na první pokus a Byť je to teda dáno, taky částečně tím, že Nepál byl před druhou světovou válkou uh, horlascům uzavřen. Uh, Nepál byl tedy uh, uzavřen horlesům, takže, takže uh, nemohli, nemohli teda uh, západní horlalsci se snažit. Uh, o to, aby mohli na, na Purnu vylézt. Uh, v tom roce 1950 byli členy francouzské výpravy Maurice Herzog, uh, Louis Lachenal, uh, Gaston Rebuffa, uh, Jean Cousy, Lionel Tarey a to je myslím všechno. A na, na vrcholový útok byly vybráni uh, Maurice Herzog jakožto vedoucí výpravy a Louis Lachenal. Uh, Zajímavé je, že tehdy se hodně používaly drogy v horolectví, a nejinak tomu bylo i zde. Takže uh, Morris Herzog a Louis Lachenal lezli uh, pod vlivem pervitinu, jako ostatně řada jiných dalších horolezců v té době. A to sice na jednu stranu bylo praktické, protože uh, měli vyšší výkonnost. Na druhou stranu to ale přinášelo celou řadu problémů, protože uh, lidé, kteří právě jsou takhle ovlivněni perviterem, tak potom často mají pocit, uh, že je jim teplo, i když jim teplo není, takže, takže nebývalo úplně neobvyklé, že odhazovali například rukavice a potom z toho byly dost nepříjemné omrzliny. Uh, což se stalo právě i v tomto případě. Hercog s Lašenálem tady na vrchol a na došli, ale potom měli velké problémy při sestupu a bývali by to snad ani nepřežili, kdyby jim jejich kolegové nepřišli na pomoc. I tak ale utrpěli těžké omrzliny. Tadyhle vidíme Morice Hercoga po návratu, mimochodem tady to, co mu takhle vysí z těch rukou, to prosím vás není, to nejsou žádné obvazy, ale té kůže. Takže není divo, že uh, Morris Herzog přišel o všechny prsty uh, na rukou i na nohou. A Lululashenal, kterého vidíme tady, se zavázanýma nohama, tak dopadl o trochu lépe, ale ne zase tak o moc. A, uh, takže za, za tenhle ten úspěch velký zaplatili taky velkou cenu. Ale na druhou stranu je potřeba. Uh, si uvědomit, že uh, se velice proslavili. Moris Herzog se později stal dokonce francouzským ministrem a starostou šamoní, takže když uh, v roce 1988 se Čechoslováci v rámci mezinárodní výpravy chystali na Anapurnu a potkali uh, se tam právě s Morisem Herzogem, tak Moris Herzog uh, se uh, tady setkal právě s Josefem Rakonsajem a ten se ho zeptal teda jako, jestli to stálo za to a Moris Hercog prý údajně bez sebe menšího zaváhání odpověděl, že ano, že by to klidně udělal znovu všechno. Další první výstup na 8000 1953, další uh, výstup pod vlivem Pervitinu, uh, Nanga Parbat, Herman Bull, Německá výprava tehdy přijela uh, si vyřídit účty s touto horou, kterou nezdolali předtím při několika výpravách ve 30. letech. A uh, Herman Bůl nakonec úžasným solo výstupem, když jeho kolegové tady zůstali někde tadyhle 6,5 tisící ve trech a on tady sám potom došel ten zbytek až na vrchol. Uh, tak uh, tady dokázal Langa Parvat zdolat, jakožto třetí tisícovku po uh, Anapurně a po Mont Everestu. Uh, ovšem, zase to nebylo jenom tak. Uh, Herman Bull tady sám ve svých zápiscích uvádí, že když šel tedy sám na vrchol, tak si vzal dvě tablety pervitinu, aby byl silnější a potom při návratu si vzal tři tablety pervitinu, aby přežil noc, protože ho čekal docela velice náročný bivak, když uh, musel stát na skalní římse, nemohl se ani posadit, ani si lehnout, uh, ve stoje musel přečkat noč, noc, na skalní římsě, kdy se jednou rukou snažil zahřívat a druhou se držel skály, aby nespadl. Uh, přežil, ale zase Zase mu tady pomohli nakonec kolegové, kteří mu přišli naproti a uh, údajně, když ho potkali, tak uh, blouznil a mluvil s mrtvými. Takže i on to měl jenom tak-tak. A tadyhle vidíte právě, jak se může člověk změnit. Uh, tyhle ty dvě fotografie nedělí několik let, ale několik týdnů. Tohle je fotografie Hermana Bula před expedicí, tohle je fotografie Hermana Bula po expedici. Mimochodem, uh, Bůlova cesta byla zopakována v historii zatím pouze jednou, a to československou výpravou v roce 1971. Uh, Američané se vrátili na K2 v roce 1953, a tehdy uh, tam byla tahle, ta, tahle ta výprava jejím hlavním hrdinou se měl stát Peter Shanning. Oni eh, tedy lezli, lezli navázaní někde ve výšce přes 8000 metrů a eh, jeden, z, eh, jeden ze členů té výpravy jmenoval se Art Dílky tak měl velké problémy a jim bylo jasné, že ho teda asi nedokážou zachránit, ale pokusili se a Uh, takže se ho snažili teda transportovat dolů, ale uh, on teda přesto zemřel a když potom ostatní se snažili sestoupit, tak jeden uh, právě ze členů uh, té výpravy, kteří byli navázení, tak uh, spadl a strhl sebou ostatní a byl to právě Peter Schenning, který dokázal celou tu skupinu zachytit tady tímto cepínem, který je do dneška uh, vystavený nebo dneska respektive je vystavený v jednom z amerických muzeí. A uh, tady tahle ta fotografie tak je setkání lidí, kteří by se nikdy nenarodili, kdyby Peter Schenning nedokázal zastavit pád tady této skupiny tímto svým cepínem. Proto se jim taky říká díky cepínu. Jsou to tedy děti buď to Petra Scherninga nebo tady jeho kolegů, jejich jména tady máme uvedena. E, po případě samozřejmě jejich vnoučata. Tohle je fotka, tuším někdy z 90. let, ale nejsem se tím teďka úplně jistý. V každém případě e, si tady říkají děti Cepínu, protože právě Cepín, e, tento Cepín zajistil, že e, títo tito lidé tady e, se mohli narodit a žít. Uh, jsme znovu na K2, jenom o rok později. Máme tady italskou výpravu. Italové si totiž K2 také vyhlédli a v tomto případě byli úspěšní. Na vrchol se dostali Achille Compagnoni a Lino Lacedelli. Ovšem, uh, člen výpravy byl taky tento muž, Walter Bonatti. nejmladší člen výpravy a zřejmě také nejschopnější horlzec. A to právě bylo mnohým trnem v oku, takže uh, vedoucí výpravy, který spíše chtěl, aby se tam uh, aby se teda na vrchol dostal uh, jako první někdo jiný, a i samotní dva horlostci, kompaniony a lečedeli, tak uh, ty mu dělali různé schvály. takže on například byl požádán, aby přinesl, uh, přinesl kyslíkové lahve z tábora číslo 8 do tábora číslo 9. Ale ten vrcholový tým záměrně ten tábor postavil jinde, než on očekával, a Bonatti ho potom nebyl schopen najít. Takže musel strávit bivak ve volném terénu ve výšce přes 8000 metrů, ale i on dokázal přežít a e, zachránit se, ale e, na vrchol se tady nedostal. A tahle ta situace měla potom velice nepříjemnou dohru několika soudních sporů. A uh, očer, vzájemného očernování se v tisku. Nakonec ale uh, Lino Lačedeli uh, tedy v roce devatera, uh, nebo uh, někdy po roce 2000, um, tedy přiznal, že Boláty měl pravdu celou dobu, takže se v něm asi hnulo svědomí a uh, ke konci života tedy připustil, uh, co se tam doopravdy stalo. Bonáty ale přežil a později se stal jedním z nejuznávanějších horolezců své generace. Hramoš 1957, britská výprava na sedmí v pakistánském Karakorámu. Tahle ta hora má něco přes 7300 metrů. Britská, nebo Respektive britsko-americká výprava chtěla být první, kdo jízdila ale místo toho uh, se jejich, uh, jejich pokus změnil v boj o život. Uh, dva uh, z uh, té výpravy se totiž propadly do takové, prvky do tako, z, z takového sněhového svahu se propadly někam do hlubiny, do takového, uh, nevím, jak to správně nazvat, sněhového závrtu nebo, nebo tak něco. A... Nemohli se odtamtud dostat dostat ven. Jejich kolegové ale nechtěli, nechtěli nechat zemřít, takže se jim snažili všemožně pomoci. Snažili se jim hodit lano, snažili se za nimi sestoupit, ale nic nepomohlo. Nakonec tedy bohužel jeden z těch, těch horlestů zemřel ještě na místě. Nicméně další tři se nakonec s vypětím těch sil a po několika. Marných pokusek, když už se zdálo, že jsou téměř venku z té pasky sněhové, ale znovu a znovu tam padaly, tak nakonec se dokázali dostat ven. Ale uh, jeden z nich potom prošlápl převěj a zřítil se někam do severní skeny, takže ani ten nepřežil. A John Emery a Tony Streeter nakonec uh, s vypětím všech sil se dokázali dostat uh, do základního tábora a přežít ale uh, bylo to tedy jenom tak, tak. O uh, této legendární výpravě je dokonce kniha, jmenuje se The Last Blue Mountain. Takže uh, nebyla teda přeložena do češtiny, ale pokud máte možnost uh, se k ní dostat v angličtině, tak uh, rozhodně doporučuji. Mont Blanc, 1961. Znovu Walter Bonatti a uh, jeho další příběh. Uh, tehdy se on společně s, se svými dvěma italskými kolegy rozhodl zdolat uh, rozhodl zdolat frenejský pilíř Mont Blancu, což je tady tahle tahleta trasa. A uh, i když tedy už byli v cestě, tak zjistili, že se do, v té době do stěny vydali také čtyři francouzi. No a slovo dalo slovo, rozhodli se spojit své síly a nakonec tedy lezli jako jedna sedmičlenná skupina. Už byli téměř na dosah vrcholu, protože tadyhle, tadyhle vidíme nejvyšší bod, kterého dosáhli označení tedy číslem 1. Tadyhle je Mont Blanc de Courmayer, což je takový předvrchol Mont Blancu a tady potom v pozadí je, je tedy Mont Blanc. A oni tady už byli opravdu kousek od, od vrcholu, když v tom ale přišla změna počasí, Uh, jeden z francouzů, který zatloukal uh, postupové jištění, tak kolem něj začal letat, stat uh, začal letat uh, jiskry statické elektřiny, takže jeden z dalších uh, členů výpravy na něho zařval, ať okamžitě všeho nechá a jde dolů. On to teda udělal. A uh, potom bivakovali tady zhruba někde v těchto místech. A čekali teda, jestli se počasí zlepší. Ráno se jim zdálo, že se počasí zlepš zlepšilo, takže se rozhodli, že to zkusí znovu nahoru, ale nešlo to, počasí se znovu zhoršilo, takže znovu tady bivakovali na tom stejném místě a bohužel netušili, že to, co přišlo, nebyla jenom náhlá změna počasí, ale že to, byl, že to byla fronta a to počasí bude teď špatné několik dnů. A když jim začalo být jasné, že teda bohužel na vrchol se nedostanou a zároveň jim začaly docházet zásoby a, síl, a, a síly, tak se rozhodli, že musí teda co nejdříve sestoupit. No a uh, protože už neměli síly, aby uh, šli tady přes toto sedlo, kde by ta cesta byla, uh, nebo respektive, což by byla taková přirozená sestupová. Tady ta, toto by byla taková přirozená sestupová cesta, kde je nakonec očekávali i záchranáři, ale e, místo toho se rozhodli, že sestoupí e, tady touto čárkovanou cestou a, a potom tady k chatě. A když se sestupovali, tak e, slyšeli tady nad, v tomto hřebenu nad sebou hlasy záchranářů, kteří hledali, ale protože byl silný vítr a sněžilo, tak uh, nebylo slyšet, takže se nedokázali dokřičet pomoci a uh, museli tedy sestupovat dál tady touto cestou. Tady postupně zah zahynuli uh, tady dva uh, z těch, uh, z těch teda uh, členů výpravy, tady potom třetí a tady čtvrtý. Nicméně uh, Walter Bonáty, který teda i přesto, že bylo velice nepříjemné počasí, sněžilo, byla velká zima, vál silný vítr, tak měl dost cíly a vedl vlastně celou dobu sestup, tak nakonec prošlapal cestu a společně s, se svým kolegou Galienem dokázali se stoupit až k chatě, kde teda našli překvapené záchranáře, kteří už si mysleli, že jsou mrtví a ani po nich nepátrali. A e, takže takže teda rychle zalarmoval, e, zalarmoval tedy, e, záchranáře, aby se vydali pro jeho kolegy. Jeden z nich mezi tím tady pod tímto sedlem ještě zahynul a e, při pádu, který ho nakonec zabil, tak e, další e, zhorla Super Mazo. E, se tedy taky zřítil, ale zůstal vyset, vyset v, la, v laně, které se mu zařezávalo do těla, takže si myslel, že nedokáže tu noc už přežít, ale nakonec ho tedy našli ráno a dokázali ho ještě zachránit. Takže nakonec dva Italové a jeden francouz přežili a jak později řekli, tak bývali by nepřežili kdyby tam neměli Valtra Bonátyho, protože Walter Bonáty měl neustále dost sil, aby ten sestup vedl. Kdyby tam neměli Bonátyho, tak by tam možná dost možná zahynuli všichni. Tady jsou právě Walter Bonáty s pěrem Mazodem po úspěšné záchraně o několik týdnů později. V roce 1963 byla americká výprava na Mont Everestu, když postupovali tadyhle přes, přes tento hřeben západní a později takhle do severní skeny, tady tímhle tím kuluárem, který se později začal nazývat podle jednoho z těchto horlesců horbajnovým kuluárem. a Uh, oni teda se úspěšně dostali na vrchol, ale uh, byli tam dost pozdě, takže potom museli absolvovat velice nepříjemný bivak uh, v nějakých asi 8500 metrech a uh, navíc jim došel kyslík v lahvích, takže ten bivak absolvovali bez kyslíkových přístrojů ale přestože tyhle ty vysoké bivaky málo kdy uh, končí dobře, tak v tomto případě je to byla výjimka a uh, Barry Bishop, uh, Luther Jersted, Tom Horbine a Veli Unsold uh, tedy dokázali přežít. Tadyhle máme Toma Horbina, podle něhož se tento kuár uh, začal nazývat. Tak a tadyhle jsme už u uh, velmi slavného příběhu O kterém uh, tady slyšel, uh, slyšela už určitě spousta lidí. Uh, je to z Langa Parbatu z roku 1970. Uh, hlavními hrdiny byli bratři Messnerovi, kteří tam byli jako součástí německé výpravy, vedené Karlem Mariou Herligoferem. Uh, a tato výprava si dala za cíl zdolat. Uh, jako první centrální část jižní skeny, nazývané tež někdy rupalské skeny, Langa Parbatu, co, což je tady tahle ta skena, nejvyšší skena na světě. Je vysoká asi 4600 metrů od úpatí až na vrchol. Uh, Italové, nebo tady respektive, uh, ona tady je napsáno Italové, protože teda Messner, mes, uh, Messnerovi byli jihotyrolané, takže vlastně italové, ale ta výprava byla teda skutečně německá. A takže tady tahle ta výprava teda uh, lezla tady touto cestou a nakonec uh, tady byli úspěšní, když uh, se rozhodlo, že uh, protože bylo očekáváno špatné počasí, takže Reinhold Messner vyleze, uh, vyleze výše do stěny, a v případě, že, nas že přijde uh, nebo že bude hlášeno špatné počasí, tak uh, vystřelí uh, červenou světlici. V případě, že bude hlášeno dobré počasí, tak uh, vystřelí uh, modrou světlici, a on bude teda čekat na ostatní, zatímco. V případě, že by byla vystřelena ta červená světlice, tak uh, se pokusí dostat na vrchol solo. Uh, Vystřelná byla červená světlice, přesto, že bylo hlášeno počasí dobré. To dneška se neví, jsou o tom spory, jestli to, bylo, jestli to bylo omylem, nebo jestli to bylo záměrně, to jako se už asi nikdy nedozvíme, jak to bylo ve skutečnosti, v každém případě Reinhold se tedy vydal k vrcholu uh, solo. S tím se ovšem nemínil smířit jeho bratr Ginter, který uh, chtěl lézt uh, se svým bratrem, a uh, takže začal lézt celově nahoru za Reinholdem a těsně před vrcholem ho taky dohonil. Uh, Ginter byl velice dobrý lezec, takže úseky, které ostatní lézely třeba 8 hodin, tak on dokázal vylézt i za 3 hodiny, ale bohužel právě tohle ho uh, vysílilo a to potom nakonec způsobilo ten problém, ke kterému se dostaneme ještě za chvíli. Takže uh, bratři Messnerové se tedy společně dostali na vrchol a e, protože byly dost e, vysílení, tak se rozhodli, že e, bude lepší, než se pokoušet v, e, slézt dolů tou původní cestou, z, kde v posledních několika stech metrech nebyla zavěšena fixní lana, za která by se mohli jistit, takže bude lepší, když se pokusí zvolit e, bezpečnější cestu skrze e, západní Diamírskou stěnu. To taky udělali, a uh, protože Ginter byl velmi slabý, tak uh, Reinhold vždycky vedl, takže prošlapal nějakou, nějaký úsek cesty, vrátil se pro Gintra. Prošlapal úsek cesty, vrátil se pro Gintra a takhle to dělali dál a dál, a už byli skoro dole, když uh, v tom Reinhold zjistil, že nemůže svého bratra najít. Nemohl se ho dokřičet, a tak začal, pa, uh, začal teda uh, řešit, co se stalo. A zjistil, že tam je nějaká ledová lavina v místě, kde ho očekával, která teda tedy jeho bratra pravděpodobně zavalila. Snažil se ho vyhrabat, ale neúspěšně. A protože na tom byl i on sám už velmi špatně, tak mu došlo, že teda musí, musí co nejrychleji sestoupit. A to se mu podařilo, a v, potom v údolí ho našli místní, kteří, kteří ho teda odnesli do civilizace a zachránili mu život. Takže Reinhold teda tento neuvěřitelně obtížný výstup a sestup přežil. Později to mělo takovou dost zase nepříjemnou dohru, protože Reinhold byl obviněván z toho, že svého bratra obětoval pro svůj vlastní úspěch. Uh, proto, aby tady se stal jako první, kdo přejde 8000 z jedné strany na druhou, uh, to Reinhold vehementně popíral, uh, dokonce i někteří členo, uh, členové výpravy uh, další horlasti se postavili proti němu, ale Reinhold vždycky trval na své pravdě, napsal o tom několik knih, No a v roce 2005, to tuším bylo, nebo tak nějak, bylo nalezeno tělo jeho bratra Gintra na západní straně Nanga Parbatu, což potvrzovalo potvrzovalo Reinholdovu verzi. Nicméně ne všichni to přijali, protože, jak známo, tak že když někdo něco hájí celý život, tak, tak prostě se toho jen tak snadno nevzdá, takže ne všichni tuhletu Tuhle tu variantu teda přijali, ale Reinhold teda, teda v očích nějakých, jako řekněme, rozumných lidí, teda dokázal svoji verzi, bych samozřejmě asi o tom nevíme všechno, ale tak to není ani divu. Takže ale tady Reinhold přežil, tadyhle ale vidíme jeho nohy, takže i on utrpěl těžké omrzliny, a musel tedy, musel potom se vzdát lezení na skalách a věnoval se už jenom lezení ve vysokých horách. Takže to vzal vlastně pozitivně. Tak, a v dalším příběhu se podíváme do Afriky. Zůstaneme ještě v roce 1970 a podíváme se do. do a tropické Keni. Tam tehdy lezly dva přátelé, dva uh, lékaři, Gert Judmeier a Oswald Eltz. Uh, o jejich příběhu byl natočen dokonce i dokumentární uh, napůl, teda dokumentární napůlhranný film, jmenuje se Still Alive. Natočil ho uh, uh, právě Reinhold Messner. Uh, Došlo k tomu, že při, po úspěšném dosažení vrcholu oba dva přátelé začali se supovat, a uh, Judmajer ale spadl a zřítil se na skalní římsu uh, pod sebou. Uh, protože byl uh, lékař, tak věděl, že jeho, jeho zranění jsou vážná, takže uh, kamaráda Svalda Else, který se ho tam snažil nějakým způsobem ošetřovat a dodávat mu na ději, tak dokonce. Prosil o to, aby ho tam nechal umřít a sám se zachránil. Ale uh, Svalt, který uh, byl velice silný, dokonce jeho přezdívka je Bůle, neboli Bík, tak uh, se nemíl jen tak vzdát a sestoupil. Uh, došlo tam takovému poměrně dojemnému loučení, kdy teda uh, Judmer si myslel, že se loučí navždy. Ale uh, to nebyl Asvaldův plán, takže on tedy uh, se snažil rychle sestoupit a dokázal zalarmovat úřady včas, aby tam mohl být vyslán záchranný vrtulník. A uh, Gerda Judmajera nakonec uh, teda našli ještě živého a dokázali ho zachránit. Uh, tadyhle vidíme Uh, tohle to jsou pánové Judmer a Elc. Na plagátu toho filmu tadyhle máme Regula Messnera jakožto režiséra a tadyhle jsou bratři Auerovi, kteří hráli právě Judmera a Esvalda Elce uh, v, uh, v, tom, filmu jakožto tady mladší horolezce. A tadyhle jsou později uh, při přebírání nějaké uh, ceny Eltz uh, s Judmerem. A Eswald Els později byl taky velmi úspěšný horolezec. A tadyhle je například fotografie z jedné z jeho himalajských výprav. Tak. Znovu Reinhold Messner, tomu se tady prostě dneska nevyhneme. Reinhold Messner a další příběh z roku 1972. Z 8000 Manaslu. Tam tehdy přijela uh, rakousko německá výprava, aby se pokusila poprvé zdolat jižní skenu. Uh, což je tady tahle ta skena na obrázku, kterou předtím uh, neviděli ani na fotografiích, protože byla velice málo kdy fotografována. Oni původně chtěli postupovat nějak středem skeny, což se nakonec ukázalo jako příliš náročné, takže zvolili cestu po Hřebenu tadyhle. I to ale bylo dost náročné, vlastně nejnáročnějším úsekem cesty byl tady tenhle ten pilíř ve spodní části stěny. A tadyhle je potom takzvané údolí motýlu. To není nazývano údolí motýlu jen tak, ale je to proto, protože v něm skutečně létaly motýly, kteří tam byli zanášeni vzdušnými proudy. Takže přestože to bylo přes 6000 metrů vysoko, tak Tady v tom letem údolí skutečně létaly motýly. Proto ho tak uh, Rakušané pojmenovali. Uh, Reinhold Messner uh, se vydal k vrcholu s uh, Francem Jagerem. Uh, Franz Jäger se ovšem rozhodl uh, rozhodl sestoupit, protože se necítil dost silný. A Reinhold se dostal na vrchol sám. Uh, protože neměl fotoaparát, tak tam ani nemohl pořídit fotografii, takže tam aspoň zanechal jako důkaz jednu z skobu a se potom začal sestupovat. Mezitím ale došlo k prudké změně počasí Pardon, ale došlo k prudké změně počasí a uh, takže Reinhold Messner když dorazil do uh, tábora kde tady čekal, uh, kde tedy čekal, že uh, bude Franz Schlich, tak zjistil, že Franz Schlich tam není a byli tam ale uh, jeho kolegové, teda Franz Jäger, pardon, uh, byli tam ale jeho kolegové z dalšího, uh, z dalšího vrcholového týmu, Horst Frankhauser a Andy Schlick. Uh, Ti se rozhodli, že France Jägera tedy budou hledat. Uh, Reinhold byl dost vysílený po sestupu, takže se k ním nepřipojil. A tohleto hledání skončilo bohužel taky tragicky, protože. Andy Schlick se v bouři ztratil a zahynul, takže nakonec přežili jenom Frankhauser a Reinhold Messner. A i přes uh, velmi nepříznivé počasí a uh, spoustu nového sněhu dokázali dokázali se stoupit uh, zpět do údolí a uh, zachránit se. Tady máme Reinholda Messnera po uh, sestupu. A tadyhle máme uh, vlastně celou tu výpravu i s jižní skenou uh, Manaslu, uh, ovšem Ranghold Mester tadyhle na této fotografii zrovna chybí. Tak, uh, teďka tady máme uh, příběh znovu z Alp z roku 1972 z uh, nejvyšší hory Dolomit Marmolády. Uh, tam tehdy lezl Norbert Sandner se svým kolegou. Tady, hle, to je, to je on, Norbert Sandner. Bohužel se mi nepodařilo dohledat lepší jeho fotografii. A on tady při zestupu z marmolády někde v těchto místech uklouzl a spadl. A ten pád byl dlouhý 600 metrů. Uh, jedná se o jeden z, nej, uh, z nejdelších přežitých pádů v historii horolectví. A uh, on tedy nejenom, že přežil, ale uh, když mě kolega sestoupil, tak tedy začal alarmovat úřady. Sandner potom spadl ještě dalších 50 metrů ze svahu, i tohle přežil. A vlastně mezi okamžikem uh, toho prvního pádu, a okamžikem, kde se dostal do nemocnice, uplynulo asi 20 hodin. Přesto ale, uh, přesto ale um, Sandner dokázal přežít, dokázal se zotavit a dokonce uh, už za několik měsíců znovu lezl a lezl velice těžké stupně obtížnosti. Uh, zajímavé je, uh, že podle všech možných svědectví horolezců a výzkumů, člověk, který padá takto v horách, tak necítí žádné, žádné, tedy negativní pocity, ve skutečnosti spíše naopak. Já si dovolím vám tady citovat z knihy, z knihy Pita Schuberta Bezpečnost na skále a ledu, a k ní se potom ještě na konci vrátíme, ale teďka jenom tady, tady k těm pádům. Uh, tak. Uh, obzvlášť děsivá je představa smrky při pádu z výšky. Reálné pocity padajícího když jsou však ku podivu naprosto opačné. Smrt pádem z velké výšky není pro postiženého ani bolestivá, ani nepříjemná. Toto problematiku se zabýval už na konci 19. století Albert Heim, profesor geologie z Zürichu. V jednom svém odborném článku popisuje případy lidí, kteří šťastnou shodou okolností přežili velmi nebezpečné pády z výšky. Osobní zkušenost s takovým pádem měl i samotný Heim. Své vlastní pocity při tomto pádu líčí s až zarážející přesností. Padající člověk neprožívá žádný strach ze smrky ani žádné jiné podobné pocity. Nepocituje zoufalou úzkost ani beznaděj. Ví sice, že jeho pád skončí velmi pravděpodobně smrtí. Tato myšlenka je však pouze součástí jinak velmi příjemného pocitu uvolnění a absolutního smíření se situací. Padající si nějak nezoufá, nijak se nepokouší zabránit svému ne neodvratnému konci. Oddává se osudu lehce a s povzášející důstojností. Doba, po kterou padá, je pro něho mnohonásobně delší než ve skutečnosti. Padajícímu se přitom před očima promítá onen proslulý film celého života. V souhrné zkratce vidí všechny důležité chvíle a svou vlastní roli v nich. Mozek je enormně aktivován, takže se v něm probudí i zdánlivě hluboko zasunuté vzpomínky. Nejen dobré, ale i ty špatné. Tentokrát však vnímány naprosto pozitivně. Vše se zdá příjemné a povznášející. Člověk vidí své blízké a dobré přátele, i ty, kteří už dávno zemřeli. Mnohdy bývá v těchto představách i světkem vlastního pohřbu aniž by se ho to ovšem jakkoliv citově dotýkalo. Všechno je to vlastně jen krátký, a však velice bohatý a pestrý sen, kdy napadají člověka i doslova banální myšlenky, jako například ta, aby v případu nestrakil nic z důležitých osobních věcí. Vědomí pak pozbývá naprosto bezbolestně, krátce po dopadu, respektive e při posledním nározu o terén, který na, na nejvíce ještě slyší nikdy však necítí žádnou fyzickou bolest. V každém případě je smrt pádem z výšky subjektivně krásná. Končí profesor Heim svůj článek. E, o svém vlastním pádu píše také Herman Bůl, o něm jsme tady už hovořili. E, stalo se to ve Wilder Kaiseru, ve Šmukově komíně ve východní skěně Flashbanku. Bůl se tam zřítil do hloubky 60 metrů. Ani on neměl během pádu žádný smrtelný strach cítil sice každý náraz o skálu, nikoli však jako fyzickou bolest. Zdálo se mu, jako by všechno myšlení, všechny rozum byly vypnuty. Ani na okamžik nepomyslel na to, že by ho mohlo potkat něco velmi vážného, třeba nějaká těžká zranění nebo dokonce po dopadu do skalnatého kotle poskynou jistá smrt. Místo toho bůl myslel na své nové lezecké kalhoty. Uh... Na své uh, lezecké kalhoty, jen aby se jim nic nestalo. Vybavila se mu také myšlenka na jeho kapesní nůž, doufám, že ho nestratím. Bůl se při pádu překul dozadu, letěl chvíli hlavou dolů, napřed a potom se znovu vrátil do původní polohy. Ale pořád se jelo žádný strach, ani když se přetrhlo lano. Ve skutečnosti to nebylo lano, ale pouhé vytržení jediné skoby postupového jištění. Bůl tento pád přežil, zůstal jsem ležet uh, náhle na malé plošince uprostřed stěny u nástupu do komína. Lano se prudce napnul vzhůru. z rozporných věd o zřejmě, zřejmé, že byl rozhodně byl lepší spisovatel, byl rozhodně lepší horolezec než vypraveč nebo spisovatel. A důležitý je ovšem popis Bulových pocitů při Tomu lze docela snadno uvěřit. Včetně poznámek o kalhotách a kapesní noži. A ještě jedna ukázka. Wolfgang Wolfgang Schels přežil v srpnu 1974 400 metrový pád severní skyně Triole ve skupině Mont Blancu. Schell um, z opádu, později vyprávěl takto. Cituji. Padal jsem po zádech ledovou skenou a viděl, jak se obě lana zařízla do jednoho firmového žebra a zvířela proti modré obloze mohutný prapor sněhu. Přestože jsem během párů nadskakoval jako gumový míč a otáčel se, nepocitoval jsem vůbec žádný strach. Až do napnutí lana jsem měl za sobou asi 70 metrů pádu. Počítal jsem se spolehlivým výškým kamaráda, možná tak trochu i z pána Boha. Všechno to působilo jako sen, který prožívám. Necítil jsem žádnou fyzickou bolest ani utrpení a vůbec žádný strach. Ani když potom výškění selhalo. Vnímal jsem to jenom jako lehké trhnutí, a pak už mi bylo jasné, že poletím až úplně dolů. Tak Takhle se umírá, blesklo mi jen hlavou. Přesto chyběl sebe menší pocit strachu. E, konec citace. Po dopadu na opaký skinny strachil šel z vědomí a byl později zachráněn. Tak. E, tolik tedy e, k pádům. E, pojďme dál. Tenhle příběh, který teďka budu vyprávět, tak tak je asi velice dobře známý. Myslím, že spousta z vás už o něm slyšela. A netýká se vlastně až tak přímo horolectví. Týká se urugvajských rugbystů, kteří v roce 1972 havarovali v Čilských Andách. Nebo respektive v Andách na pomezí Argentiny a Chile, a e, strávili tam e, více než dva měsíce potom e, u vraku svého letadla. A oni letěli na domluvený, e, na domluvený přátelský zápas do Chile z Uruguaye, Ještě se zastavili v jednom argentinském městě e, a. Na mezi přistání. a potom tady uh, začali uh, s druhou fází letu, kdy měli tedy doletět až do Chile. Jenomže bohužel uh, nad Andami bylo špatné počasí, takže uh, piloti uh, v husté mlze uh, tedy špatně odhadli polohu a uh, došlo k tomu, uh, že narazili. Do jednoho tedy do jedné hory, která tam, která se tam vyskytovala. Vlastně oni tady viděli, že letí přímo proti nějakému útesu, ale to už, to už s tím nedokázali udělat. Pokoušeli se to letadlo sice ještě zvednout, ale, ale bohužel už bylo příliš pozdě. Část cestujících zahynula už při nárazu část vypadla z letadla a ten prvotný náraz přežili, ale později, později teda zahynuli na následky nějakých zranění a část cestujících přežila. Dá se říct, že těch přeživších po nějakých těch prvních ztrátách vinou toho nárazu bylo 25 z nějakých 47 nebo z 45, Nakonec ale uh, si ta situace vyžádala ještě nějaké další oběti. A uh, je uh, paradoxně jeden potom z těch velkých hrdinů tohoto příběhu, Fernando Parado, i když se mu v český říká Nando Parado, tak uh, se zdálo, že zemřel. Jo? On byl v uh, těžkém komatu potom po uh, té havárii, takže ostatní Uh, si řekli, že to asi nepřežije, tak ho prostě hogili mezi další těla uh, do sněhu a, a prostě už se o něj dál nestarali. A uh, tomu paradoxně možná zachránil život, protože tím, že byl podchlazený, tak se u něj nestihli uh, rozvinout nějaká další, uh, nebo nestihla se zhoršit nějaká další zranění, která on v tu chvíli měl. A uh, ti teda, co přežili tak začali, začali tu svoji situaci řešit, začali zateplovat uh, to letadlo, začali, začali uh, hledat zásoby, začali uh, se starat o to, aby teda, aby teda nějakým způsobem dali vědět o tom, že tam jsou, takže například z nějakých, uh, z nějakých kufrů, které měly na palubě, tak tam vyskladali takový kříž, aby upozornili teda na to, že tam jsou, že tam jsou přeživší, ale... Uh, později, když teda uh, šli na průzkum okolí, tak zjistili, že bohužel to letadlo, jak bylo bílé, tak není vůbec uh, vidět. Takže i když přímo nad nimi prolétali záchranné týmy, tak oni o sobě nemohli dát vědět. Takže, takže, je neobjevili v tu chvíli. A uh, oni teda uh, měli jenom omezené zásoby jídla, takže, takže uh, nějakou čokoládu našli a, a pár dalších věcí a dostávali to tam na příděl. Každý dostal jeden dílek čokolády na jeden den. Dokážete si to představit, prosím vás? Jeden dílek čokolády na den. A, uh, <koh> no a uh, takže potom, ale i, i tyhle ty zásoby brzo došly. To už potom začali uh, se pokoušet jíst i výplň ze sedaček a, a kůži, a, uh, která tam byla na těch sedačkách. A, a bylo to velice, velice nepříjemné, protože že ho, uh, zvraceli a, a uh, tohle lidské tělo zrovna netráví dobře. Takže takže um, bylo jasné, že takhle přežít nemůžou. A v tu chvíli. Uh, padla poprvé ta dvě slova, která to měla všechno změnit. Ti, kteří tento příběh znají, tak asi tuší. Ta slova jsou lidské maso. Uh, byl to, uh, neví se přesně, kdo první tohle navrhl, ale říká se, že to byl Zrna Fernando Parádo, který navrhl, že by měli sníst ty piloty, kteří je do té situace dostali. A uh, oni to nejdříve teda odmítali, ti další, ti další přeživší, ale protože mezi nimi byli i studenti medicíny, ať už to byl Roberto Canessa nebo Gustavo Zerbino a další, tak tím vysvětlili, že prostě potřebují kalorie a že takhle jako ne nelze dál přežívat. Takže, takže Takže teda brzo pochopili, že musí teda to lidské maso začít jíst. Veď ne všichni z toho byli úplně nadšení, protože, jak známo, v Jižní Americe docela je velké zastoupení věřících, zejména katolíků, takže... takže Kvůli tomu teda to, to řada z nich odmítala. Někteří to přijali, to, že mají to lidské maso konzumovat až v okamžiku, kdy jim někdo z těch příživších řekl, že si to mají představit jako, jako že teda vtímají tělo Kristovo. Tak potom teda začali to maso taky konzumovat. Aby toho ještě nebylo málo, tak ze svahu naproti se utrhla lavina a zavolila ten vrak letadla. Uh, naštěstí dvěma, dvěma lidem zůstaly vyset uh, ruce nad, nad sněhem, takže se dokázali vyprostit a dokázali potom vyprostit i ostatní. A z nějakých uh, něco kolem uh, 18 lidí nebo 19 lidí to přežilo teda i tuto lavinu, ale pro uh, několik z nich už bylo pozdě. Uh, zejména uh, ty přeživší hodně zasáhlo to, že zemřela Liliana Metol, manželka jednoho z přeživších, což byla poslední žijící žena, a Marcelo Pérez, uh, kapitán toho rugbyového týmu. No ale nedalo se nic dělat, museli bojovat dál a uh, tak se nakonec teda rozhodli, že uh, jejich jedinou nadějí je, když přejdou, že teda přejdou hřeben a dojdou pro pomoc někam do údolí. V prosinci 12. prosince, tuším, že to bylo. Nebo 11. prosince zemřel Numa Turkáty, To byl poslední zemřelý člen tady té této nešťastné expedice nebo respektive tohoto nešťastného letu. A Uh, on teda zemřel taky mimo jiné proto, protože měl infekci, ale další důvod, proč zemřel, bylo to, že on měl největší odpor k pojídání toho lidského masa. A když zemřel, tak prosím pěkně vážil jenom 25 kilo. Uh, no. A ještě teda, co se týče toho lidského masa, tak uh, uh, oni měli vlastně, ty přeživší měli uzavřenou v podstatě takovou, dalo by se říct, smlouvu. Že v okamžiku, kdy někdo zemře, tak ostatní mají svolení použít to jeho tělo k tomu, aby přežili. E, ti, oni si to vlastně jako, že e, řekli mezi sebou, teda, že, že to můžou udělat. A e, jak oni ti přeživší teda taky popisují, tak zpočátku, zpočátku jedli hlavně ty velké svaly. Ale potom, když uh, tam byly další a další týdny a už prskě uh, jim docházely i ty velké svaly, no, tak prskě hol začaly konzumovat i vnitřní orgány a potom začaly dokonce rozbíjet lepky a začaly jíst i mozky těch, těch teda uh, jejich zemřelých spolucestujících. A uh, ta smrt Numa Turkátyho byla teda impulzem pro tři z těch přeživších, Fernanda Paráda, Roberta Canesu a uh, Antonia Vizentína, aby se vydali na tu záchrannou výpravu. Uh, připravili si z věcí ve vraku nějaké primitivní pomůcky a uh, ušili si například spací pytle, které jim pomáhali přežít kruté mrazy, které tam panovaly, kdy teplota padala až pod minus 30 stupňů Celzia a vydali se tedy na na cestu. Mimochodem, nejvyšší hora Uruguay má nějakých 550 metrů, takže řada z těch přeživších nikdy předtím neviděla sníh ani. No a tedy ti tři, tadyhle máme Fernanda Paráda a tadyhle máme uh, Roberta Canesu, tak ti se vydali tedy pro pomoc. Uh, rozhodli se, že půjdou na západ, protože na základě informací od Kopilota uh, měli špatnou představu o své poloze v rámci Ant. A takže uh, po té, co vyšplhali na první štít, tak je čekalo docela velké zklamání, protože viděli, že před nimi jsou další a další uh, hřebeny uh, hor, a které ještě teda budou muset překonat. Protože počítali s tím, že ta cesta bude kratší, tak se rozhodli, že teda Antonio a cestoupí zpátky k uh, vraku a dál pokračovat budou jenom Parádo a Kanesa. Uh, Vizintín jim dal svoje zásoby jídla a které teda oni dostali docela velké, aby byli silní a mohli ty hory překonat. Takže uh, Kanesa s parádem potom šli dál a po deseti dnech uh, od chvíle, kdy ten vrak opustili, tak konečně došli na čelské straně and do údolí a uh, uh, viděli teda trávu a tekoucí vodu. Ale ještě další dva dny jim trvalo, než, než teda um, potkali prvního člověka. Ten člověk byl čilský pastevec, jmenoval se Sergio Catalán. A s tím se dorozuměli přes, uh, přes uh, uh, hutící potok. I mu hodili vlastně napsaný vzkaz. Uh, on teda dal vědět, že chápe. On jim hodil jídlo. A vydal se na koni uh, teda k, pro pomoc. Uh, když uh, řekl na, míst, na úřadech v Chile, uh, v jeho rodném městečku, že teda uh, tam má ty přeživší z toho letadla, tak si nejdřív mysleli, že, že požil příliš moc alkoholu ale když jim ukázal ten vzkaz, který mu napsal Fernando Parádo, tak pochopil, že, že teda pochopili, že nežertuje. No a rychle teda vyslali uh, záchranné vrtulníky, nabrali kanesu s parádem, a aby jim teda ukázali to přesné místo, kde, te, kde se ten vrak nachází. A uh, tam je potom během dvou dnů vyzvedli. Uh, 23. prosince uh, Druhá skupina přeživších se dostala dostala zpátky do civilizace, a e, proto se tomuto příběhu říká taky vánoční zázrak v andách. E, jak tady vidíte, tak Fernando Parád později řekl, že ani ta nejhorší minuta mého pozdějšího života se nedá srovnávat s tou nejlepší tam nahoře. A e, oni ti přeživší se každý rok schází e, u vraku toho letadla a nebo respektive v tom místě, kde teda oni havarovali a e, e, takže, takže teda e, nakonec tuhletu e, nakonec tu, tuhletu tady e, a na bázi přežilo teda 16, 16 e, lidí. A e, kromě paráda s Kanesou to bude ještě další, které jmenují tady v tomhletom, e, v tomhletom rámečku. Sergio Catalán, teda jejich uh, zachránce mezi tím zem, zemřel uh, někdy před pár lety. Oni, uh, ti přeživší, byli ještě mladí, takže, takže jim je dneska tak něco kolem 70, 70 let. Byť někteří z nich uh, byli trošku starší, takže, takže už, jsou, uh, už jsou asi dva nebo tři z nich taky po smrky. A, jo, a Fernando Parado v okamžiku, kdy, teda, kdy ho zachránili, tak měl něco kolem 40 kg. Tak. Uh, jo, a jinak doporučuji, ještě když se vrátím tady k tomuto příběhu, uh, na mo uh, ohledně tohoto příběhu vznikly dva filmy. Jeden je Přežít z roku 1993, druhý je Society of uh, Snow. Uh, který je nový, asi dva nebo tři roky zpátky vyšel a ten je dokonce snad ještě ke zhlednutí i na Netflixu, takže, takže pokud chcete, tak, tak se můžete tedy podívat. A jo, a ještě abych nezapomněl, se, se vracím tady k tomu, a potom ještě, co se týče násled, následků tady tohoto, této jejich anabáze, tak tak e, právě z hlediska toho, že, e, že teda mají e, tu zkušenost s tím lidským masem, tak měli trošku jako obavy, jak to přímo přeživší, e, nebo teda respektive e, příbuzní těch přeživších, ale zastal se jich dokonce i sám papež Pavel VI. tehdy, který e, vydal prohlášení, že e, čeká tam na smrt, by byl větší hřích, než jíst lidské maso, takže, takže to asi taky řadu lidí trošku, trošku uzemnilo v jejich kritice. Tak a pojďme se podívat zpátky, ale do Himalají, koukám teda, že jsme tak někde před půlkou a mluvím už hodinu a půl, takže, takže myslím, že před půlnocí se asi, se asi nerozloučíme, no, tak ale co se dá dělat. Když už jsem si to připravil, tak to projdu celé a kdo, kdo chce, tak si to potom pustí ze záznamu. Uh, takže 1975, Mont uh, 1975 Mount Everest, uh, tam přijela tehdy velice silná a početná britská výprava, která měla v plánu jako první zdolat jeho západní stěnu, což je tady tahle ta stěna na obrázku. A oni měli několik desítek horolezců, měli uh, několik stovek šerpů, lezli s kyslíkem a nakonec dokázali tuhle tu cestu tedy uh, vylézt. A Dougal Huston a Doug Scott byli uh, členy toho vrcholového týmu nebo respektive vrcholové dvojice, a, a vinou toho, že tedy na ten vrchol se dostali příliš pozdě, tak potom potom museli bivakovat ve, ve velmi vysoké výšce něco kolem 8750 metrů, což je jako pro, pro představu tadyhle je vrchol Everestu. Tady je jižní vrchol arestu, to, odkud je to foceno, tady je Hillaryho výsvih, to nejtěžší místo, té standardní cesty, takže oni někde zhruba třeba tady v, tady v těchto místech eh, museli bivakovat. A eh, jedná se do dneška o nejvyšší přežitý bivak v eh, himalajské historii. Navíc jim došel kyslík, takže to byl zase, zase bivak eh, bez kyslíkového přístroje. Ale přežili... Což je dá hodnotit skoro jako zázrak, vzhledem k tomu, v jaké výšce to bylo, a vzhledem k tomu, že to bylo bez kyslíkového přístroje, ale eh, pro, prvá, eh, prokázali, že jsou velice silní, eh, silní eh, horolezci. No a když už teda eh, tady budeme dneska dlouho, nebo možná i zítra, nechci strašit, tak musím aspoň zmínit stručně taky to, že tuhle tu cestu potom v roce 1988 prolezli alpským stylem Čechoslováci Josef Just, Dušan Becík, Petr Božík a Jaroslav Jaško. Josef Just se dostal až na hlavní vrchol, zbylí tři zůstali tady na jižním vrcholu, kde na něho počkali a potom společně začali se stupovat, ale bohužel se už nikdy nevrátili a pravděpodobně se zřítili do východní stěny, která je tady, tady vzadu. takže bohužel žádný z těchto našich horolezců tenhle ten výstup teda nepřežil. 1976, Changabank, Peter Boardman, pardon za, za překlev jeho jménu, a Joseph Tasker, kteří vylezli tady tenhle, tenhle ten pilíř ve stěně Changabangu. Ten má jenom něco kolem 6800 metrů, ale přesto ten jejich výstup byl extrémně náročný a extrémně dlouhý. Fascinující je, že oni spolu nikdy předtím nelezli. Tohle byl jejich první společný výstup a strávili rovnou ve stěně 26 dnů. 26 dnů jim trvalo tu skenu prostoupit a potom ještě následoval teda sestup, který už byl podstatně rychlejší. Oni teda dokázali přežít, přestože několik posledních dnů hladověli a samozřejmě taky museli čelit nepří, nepřízní počasí, ale dokázali tedy uh, setrvat a uh, tenhle ten výstup šťastně zakončili v údolí. Uh, potom spolu uh, pro absolvovali ještě několik dalších výstupů, například jako první vylezli bezkystíkové přístroje Kanchenjongu a zmizeli bez stopy uh, později v 80. letech uh, při výstupu jednou těžkou cestou na Mount Everestu. No, tohle je zase mezi horlesci hodně známý příběh uh, Ježišmarja, koukám do chatu, ano, Omlouvám se jeleno, ano, uh, ano. Uh, nicméně děkuji za po... Děkuji. Ještě jednou se omlouvám jeleně, ano, bude to ještě na dlouho a vendule děkuji za pochvalu. Kdybyste měli nějakou otázku, prosím vás, jako říkám, budeme tady dneska ještě dlouho, takže, takže pokud máte nějakou otázku, tak se asi klidně ptejte rovnou. Já vám to, pokud to bude aspoň trochu k tématu, tak vám to, tak vám to odpovím. Ale teďka teda se přesuníme na uh, horu, která se oficiálně jmenuje Bainta Brak, ale říká se jí Ogre, neboli Zlobr. A to konkrétně teda do roku 1977 k velmi známému příběhu Daga Scotta a Krise Bonningtna, kteří jako první tuhletu nesmírně náročnou, obtížnou horu dokázali zdolat. A tadyhle máme Krise Bonningtna, teda, teď se vám už, tadyhle máme Daga Scotta, tady máme Krise Bonningtna, a tadyhle máme uh, Daga Scotta na vrcholu, na vrcholu Ogre. A oni teda úspěšně dokázali uh, vystoupit na vrchol, Nicméně při sestupu nastaly velké problémy. A když říkám velké problémy, tak to je ještě jako velmi eufemicky řečeno. Totiž Doug Scott spadl a zlomil si obě nohy. A aby to jako nebylo ještě tak jednoduché, tak to nebylo někde nízko, už daleko na sestupu, ale bylo to ještě kousek pod vrcholem ve výšce přes 7000 metrů. A tak byl samozřejmě problém, jako co, co bude následovat, protože oni potřebovali se stoupit ještě nějakých 2000 metrů a Dax Scott nemohl vůbec chodit, protože se zlomanými nohama samozřejmě chodit nemůžete. No tak uh, si ho Chris Bonington navázal na lano, on se stupoval takto první a uh, Doug Scott se takhle za ním v podstatě plazil dolů, dokázali uh, teda sestoupit, byť uh, ještě měli další problém, protože pro spadl Chris Bonington a zlomil se ruku, ale i přesto dokázali nakonec oba dva uh, v pořádku sestoupit dolů do základního tábora a zachránit se. Opět tady o tomto jejich uh, hrginském počinu existuje kniha. Napsali, uh, pokud se nemýlím, právě Doug Scott, takže, uh, takže pokud chcete, tak, uh, tahle ta kniha teda taky není v češtině, ale je k přečtení uh, v anglickém originále, dá se sehnat poměrně snadno. Takže, uh, takže můžete teda si ji pořídit. 1978, Peter Habeler, Reinhold Messner a něco, o čem uh, si spousta lidí myslela, že to není možné tak již výstup bezkyslíkového přístroje na vrchol nejvyššího reseta Mount Iveristu. Peter Habeler a Reinhold Messner to chtěli zkusit, chtěli to dokázat, byť jim celá řada lidí říkala, že to není možné a i pokud to možné bude, takže se zblázní, že až, že až se vrátí dolů, tak nebudou poznávat svoje vlastní manželky a svoje vlastní děti, ale... Uh, Messner s Abelerem se nenechali odradit a rozhodli se, že se o to přesto pokusí. Uh, aby si to usnadnili, tak uh, zvolili teda nejjednodušší možnou cestu, to cestu prvový z Nepálu přes Jižní sedlo, která se do, uh, běžně chodí i dneska a uh, vydali se tedy nahoru Dokázali to, dokázali se dostat uh, bez kyslíkového přístroje na uh, vrchol Everestu. Tadyhle je máme, tohle je Reinhold Messner, Peter Habeler. A tadyhle máme Reinholda Messnera na vrcholu a tady máme Petra Habelera na vrcholu. A uh, jo, pardon. A oni teda uh, nejenom, že dokázali bezpečně vystoupit, ale dokázali taky bezpečně sestoupit a přežili tenhle ten svůj výstup ve bez, bez zdraví, takže takže námitky eh, kritiků a skeptiků se teda nenaplnily. Nezbláznili se a svoje manželky i děti i po výstupu poznávali zcela bezpečně. Eh, 1978. Eh, jsme znovu v Pakistánu, eh, kde americká výprava Jima Doniniho, Jeffa Lowa, George Lowa a Michaela Kennedyho uh, zkusila jako první vylézt uh, tento pilíř, severozápadní pilíř uh, hory Latok 1. Hory, která má 7145 metrů nad mořem vrchol. A oni se dostali už hodně vysoko, dostali se 7010 metrů vysoko a zdalo se, že k vrcholu jim zbývá jenom kousek, Nakonec ale bohužel se na ten vrchol teda nedostali. Byť zpočátku ten výstup šel velice dobře, tak později přišlo špatné počasí, přišly i těžší pasáže výstupu a oni teda bohužel po 21 dnech se dostali sem a vzhledem k tomu, že už jim kriticky docházely zásoby a byli zesláblí, tak se rozhodli, že bude lepší, když se stoupí. Takže to taky udělali, bezpečně se dostali dolů, i přes špatné počasí, a i přes tedy to, že už byli pořádně slabí a několik dnů nejedli, tak, tak tedy dokázali v pořádku se stoupit. A tenhle ten výstup zůstal nedolezený. A zůstává nedolezený vlastně do dneška. Ona tady takhle trošku vzadu vede jiná cesta, ale uh, ta nekopíruje přesně tu jejich cestu z toho roku 1978, takže, takže uh, tahle ta jejich cesta uh, americká, tak ta zůstává teda do dneška nevylezená. Možná se divíte, že tady si budeme povídat i o Vysokých Tatrách, ale je tomu tak. Uh, tam se totiž stalo něco, co si tady taky podle mě zaslouží zmínku, a to je situace z roku 1979, která se stala v Mlínické dolině, konkrétně tady v jejím závěru u Štrbského štítu, který možná někteří znalci tater tady poznávají. Co konkrétně se tedy stalo? Na horskou službu tehdy přišlo oznámení, že v oblasti někde kolem Bystrého sedla, které máme tady, ono teda tady není vidět, ale je někde zhruba v těchto místech, zakryté tady tímto svahem, tak se dostala do problému nějaká uh, turistka z východně Německa a že teda je potřeba ji evakuovat. Takže devět uh, záchranářů, přesněji řečeno dva piloti a sedm záchranářů se vydali uh, vrtulníkem na pomoc. Jenomže uh, nebylo úplně dobré počasí, takže ten vrtulník havaroval, když narazil tady o uh, vlastně tu stěnu Štrbského štítu. No a e, zřítil se tady, tady na tento svah. vlastně. No a e, šest, e, šest těch lidí na palubě z těch devíti bylo mrtvých hned e, po nárazu. E, dva tedy přežili e, s poměrně těžkými zraněními a jeden byl to konkrétně Milan Kryšák, tak ten přežil se zdánlivě lehkými zraněními. Ten dokonce tam jako docela veselě pobíhal po té havárii a, a pomáhal ostatním. Jenomže bohužel potom se ukázalo, že jak to tam všechno hořilo, ty trosky, tak se nadýchal nějakých škodlivých splodin a měl prostě zevnitř nějak jako těžce poškozené plíce, takže o několik dnů později v nemocnici zemřel i on a přežili tak nakonec jenom dva. Spolupil spolupilot Svato Pluknič a Lagislav Janiga, což je tady tenhle ten, tenhle ten pán. ten jeho příběh Lagislava Janigy je obzvláště zajímavý. On, když ho transportovali do nemocnice, tak měl, prosím, pěkně popáleniny třetího stupně asi na 60% těla. A zejména měl ohřelý celou zadní část těla, záda, nohy a e, ze předu měl nohy popálený. A e, takže dokonce se ho jeho ošetřující lékař zeptal, e, co mu má zachránit. Asi mu má zachránit ruku nebo nohu. A e, Janiga údajně tedy bez e, sebe menšího zaváhání odpověděl, že chce zachránit ruku, protože tu bude jako ještě e, více potřebovat, protože on se plánoval e, k práci toho horského záchranáře a k práci horolezce vrátit, takže říkal, že bude více potřebovat ruku, takže, takže ať teda mu zachrání ruku. Takže e, ruku má e, úplně spravenou, nohu má sice do dneška stále svoji, ale e, má tam nějak snad omezenou pohyblivost na té jedné noze. A uh, on taky, mimo jiné třeba, když, uh, když potom ho z té nemocnice se transportovali z, uh, zpátky domů, tak se nechal zá zcela záměrně vést v tom stejném typu vrtulníku, ve kterém tehdy havarovali, a nechal se transportovat teda letecky, to proto, aby slétán potom neměl strach, až bude zpátky u horské služby. A když šel poprvé po nehodě lézt, tak nešel lesní kam jenom než právě na štrbský štít. Zase znovu, aby uh, neměl tady strach uh, z těch hor. A už velice brzo se dal dokupy a snad jenom rok poté nehodě stál na vrcholu Elbrusu ve výšce uh, přes 5,5 tisíce metrů. A do dneška teda žije, později, uh, později se teda zvrátil k horské službě, byl dokonce snad jejím náčelníkem, pokud se nemýlím. A e, takže takže e, Ladislav Janiga tedy e, tuto anabázi přežil e, nakonec. Na to, jak to mohlo dopadnout, ještě, ještě myslím, že docela krásně. Tady mimochodem, když půjdete někdy po žluté turistické trase, která vede tudy přes Milnickou dolinu, tak tady v těch horních partích doliny si můžete všimnout této, této pamětní cedule, která tam je umístěná. Kde jsou jména tady těch, těch zemřelých z této, z této akce. A mimochodem, ještě abych vám nezatajil, jak nakonec dopadla ta německá turistka, tak se ukázalo, že její zranění vlastně nebyla vůbec tak vážná a v okamžiku, kdy oni tam létali s tím vrtulníkem, tak ona už byla bezpečně dole v údolí. Takže vlastně to je taková ironie osudu, že těchto sedm lidí zahynulo v podstatě úplně zbytečně. K2, Hora Hor 1983. Eh, tehdy tam vyrazila italská výprava, která ovšem měla i několik zahraničních členů. Jedním z nich byl eh, Čech Josef Rakoncaj. Eh, osud tomu chtěl, že nakonec právě on byl v tom prvním vrcholovém týmu, který lezl tady přes eh, tento, tento pilíř v severní A On společně s Agostinou da Polenzou, který byl nízkého vzrůstu, jak můžete ostatně tady vidět z této fotografie, proto se mu přezdívalo Napoleon, tohle je Rakonca, tohle je da Polenza, tak uh, se tedy dostali na vrchol. Ovšem, dostali se na vrchol extrémně pozdě. Bylo, tuším, asi něco kolem 20 hodin, nebo dokonce už po 20 hodině večerní, když uh, tedy uh, došli na vrchol a oni sebou neměli čelovky, takže nemohli sestupovat, sestupovat pod mě. Ty čelovky sebou neměli proto, protože rok předtím byl na tom pilíři udělan první výstup, který udělali Japonci a jeden z nich se při nočním sestupu s čelovkou zabil. Takže oni zcela záměrně Italové potom si čelovky nahoru sebou nebrali, aby tedy nemohli sestupovat pod mě a neopakovali tak Japonský příběh uh, rok zpátky. Takže nezbývalo nic jiného, než uh, než teda zabivakovat. A uh, původně dokonce Josef Rakoncej přemýšlel, že by mohl bivakovat až na samotném vrcholu, ve výšce 8611 metrů. Uh, to nakonec zavrhli a bivakovali někde zhruba tady v tomto místě. Tady je vrchol, a tady někde oni bivakovali. Nějakých 8500. 70 metrů, nějakých 40 metrů pod vrcholem bivakovali. A Josef Rakonstein měl dost sil, aby si aspoň ještě vykopal záhrab, takže byl chráněn okolní, okolním sněhem. A Agostino da Polenza už neměl síly ani na to, takže pře sebe jenom hodil peřovou bundu a sedl si venku někam na sníh a tak přečkal noc. Rakonca měl o něj strach, jestli to vůbec přežije, ale ráno teda zjistil, že Dapolenca rozmrzl a, a e, přežil. Úspěšně potom dokázali i sestoupit. Dapolenca měl teda e, nějaké těžší omrzliny, ale nakonec se podařilo vylečit tak, že ani e, nemusel, nemuseli být žádné prsty amputovány, takže to vlastně dopadlo, dopadlo krásně. A do dneška teda je to je jeden z nejvyšších přežitých bivaků v, vůbec v horách v historii. A je docela zázrak, že se to, že se to podařilo. A z tohoto důvodu. Z tohoto důvodu teda potom taky, potom taky Josef Rakoncaj se rozhodl, že nepůjde na vrchol Mont Everestu, když měl tu možnost, protože tam hrozilo, že bude muset absolvovat další podobně vysoký bivak a on dobře věděl, že další podobně vysoký bivak už by nemusel přežít, takže takže nakonec vrchol Everestu tady oželel. Po Rakoncajovi a Dapolenzovi se na vrchol dostalo ještě několik dalších Italů, než přišla změna počasí, která nakonec veškeré další uh, výstupy na vrchol potom, uh, potom teda odvolala. <köhem> tak. Uh, a 1984 uh, Norbert Jos a Erhard Loretán dva špičkoví švýcarskí horolezci, kteří se rozhodli, že zdolejí Anapurnu a a nejdelší možnou cestou, přes, že přejdou celý východní hřeben. Takže vylezli tudy a potom pokračovali takhle přes celý východní hřeben a až na její hlavní vrchol do výšky 8091 metrů. Um, paradoxně byli doslova rychlí, ale samozřejmě taky měli nějaké problémy. Uh, Zajíména měli problém tady uh, za jedním z těch vrcholů, kdy museli slanit velice průdkou pasáž, asi, něk asi 100 metrů téměř svislé skály a uh, další problém nastal potom na vrcholu, když uh, věděli, že nemůžou tou samou cestou jít zpátky, takže nakonec se rozhodli, že se stoupí teda na severní stranu. Uh, Tady touto, touto cestou. A to se jim nakonec taky podařilo, byť tahle ta cesta je teda velice nebezpečná, takže měli na mále, když málem skončili v lavině, ale dokázali to přežít a dokázali se dostat v bezpečí uh, do údolí a potom se zbytkem své výpravy se setkali až v Katmandu, protože oni teda potom šli severní cestou a ten zbytek šel jižní cestou. A jo, a Erhard tam řekl, že by se na Anapornu už nikdy v životě nevrátil. Mount Everest 1984. Uh, tehdy došlo k vůbec prvnímu československému výstupu na vrchol. Uh, konkrétně dva Slováci, Josef Psotka, tadyhle ho máme, a Zoltán Demian se dostali na vrchol. Uh, a to vlastně novou cestou, kterou máme tady znázorněnou tečkovaně. No, Demian s psotkou tedy se dostali na vrchol, byli tam ale taky poměrně pozdě a kousek potom při sestupu, kousek od vrcholu Josef psotka spadl a zabil se při tom pádu. A to byl pro Demiana problém, protože Uh, Josef Psotka měl u sebe čelovku, jedinou jejich, Zoltán Dejman u sebe čelovku neměl. A Zoltán Dejman ale nechtěl riskovat bivak takhle vysoko, takže se rozhodl, že bude sestupovat. A za bezměsíčné noci, uh, jenom vlastně při hvězdách, dokázal sestoupit stoupit uh, z výšky nějakých 8750 metrů, až někam do 6 tisíc metrů, takže téměř 3 kilometry dokázal v noci bez čelovky se stoupit. A tenhle ten jeho heroický výkon byl později uh, využíván vedoucími československých výprav, když něk někteří ho měli problémy při zestupu, tak o jim vždycky uh, rádi jim říkali, vzpomněte se na Demiana, co dokázal on a dět, jako dokážete to taky. Uh, mimochodem, uh, oba dva teda byli Slováci, takže první Čech se na vrchol Everestu dostal až v roce 1991. Je to Leopold Sulovský, současný senátor uh, v jednom z obvodů v Ostravě. Daulákyry 1985. Jo, jo, ještě, pardon, ještě se vrátím k předchozímu uh, k předchozímu slajdu. Já jsem tady taky zapomněl zmínit uh, jednu věc. Totiž součástí tehdejší výpravy československé byl i Pavel Pochylí, kterému se přezdívalo Pavouk, a který byl takový velice zvláštní člověk. Takže jsem si říkal, že aspoň pár slovy se tady o něm musím zmínit. On byl na jednu stranu skutečně skvělý horolezec, měl spoustu, spoustu vynikajících cest vylezených zejména ve Vysokých Tatrách, ale i, i v Alpách, když například nelegálně vylezl severní skěnů Aigeru. A na druhou stranu ale byl taky velice problematická osobnost. On třeba neměl vůbec žádný problém s riskováním, zejména teda v horách s riskováním. A taky jeho osobní život byl dosti zajímavý, pokud znáte uh, situaci u slovenského politika Borise Kolára, tak on byl jemu doslova podobný. On měl, myslím, že os, osm dětí se sedmi různými ženami. A později se také dostal do problému se zákonem a několik let seděl. A uh, v době uh, sametové revoluce byl mluvčím věznů uh, v Leopoldově. Nakonec zahynul v roce 2000, nebo 2001, teď nevím, v severní malého kešmarského štítu ve Vysokých Tatrách. Tak a teď, teďka už pojďme teda k té slibované Davlágery a zimní výpravě. A te se uh, účastnilo několik špičkových polských horlesců, nakonec do vrcholového týmu byli vybráni Andřej Čok a Jerzy Kukučka který je někdy považován za nejlepšího vysokohorského horolce všech dob. Uh, oni použili normální výstupovou trasu, to znamená tadyhle přes severovýchodní hřeben, Dostali se na vrchol, ale při sestupu uh, měli problémy. Problémy měly zejména kvůli počasí a taky kvůli tomu, že byli oba dva hodně vysílení a uh, Kukučka tam měl i menší pád, který ale přežil bez nějakých větších následků. A nakonec se jen tak tak který dokázali dostat do základního tábora. E, to ovšem ještě nemělo být všechno, protože Kukučka e, se rozhodl, že mu to nestačí. A e, vydal se sám přes Himaláje, přes Vysoká Sedla, e, k oblasti Everestu. A e, chtěl stihnout ještě druhou e, polskou zimní výpravu, e, která v zimě tehdy... Tvýmála působila, která byla na Čo Oju. A to se mu taky nakonec podařilo, dostal se do vrcholového týmu i na Čo Oju a jako jediný člověk v historii vylezl dvě osmitisícovky v zimě. Teda v zimě v jedné sezóně. Takhle. Existuje více lidí, kteří byli na dvou osmitisícovkách v zimě, ale Jerží Kukučka je jediný člověk, který vylezl dvě osmitisícovky v jednom roce v zimě tam už se to teda ale obešlo na té ČOJu bez, nějakých, bez nějakých větších problémů. No. Anapurna 1985. Uh. Italsko-rakousko-německá výprava, řekněme, kdy Reinhold Messner s. Ježíš Maria, jak on se jmenuje? Uh. Hans Kamerlander, ano, pardon, Hans Kammerlander. Uh, ano, jo, vidím reakci v chatu, ale to nebylo na mě, takže dobrý. Hans, Kamel, Hans Kamerlander a Reinhold Messner uh, tady uh, vylezli novou cestu v, uh, severo, v severozápadní skině Anapurny, to je ona, tady ta růžová linie, a. Uh, tadyhle máme Reinholda Messnera lezoucího uh, touto skenou a tohleto, tohleto samo o sobě se obešlo bez nějakých větších problémů, nicméně uh, další vrcholový tým, který měl taky v úmyslu se dostat až nahoru, uh, tak měl velkou nepříjemnost po cestě, protože Reinhard Patscheider, uh, absolut 400 metrový pád. vůbec nic se mu nestalo. Přežili jenom s nějakými ogěrkami a modřinami, takže, takže na to teda jako, co se mohlo stát ve skutečnosti, tak to bylo úplně v pohodě nakonec, ale oni to vzali jako varování a už dál nepokračovali. Že si řekli, že už si štěstí vybrali, takže, takže se rozhodli, že bude teda lepší se stoupit. Tadyhle ho máme, Reinharda Pachajdera. V roce 1988 mimochodem dosud respektive druhou a dosud jedinou další cestu v této skyně vylezli Češi tady to je ta černá linie. No, tohle ze studia ze Siula Grande 1985 je taky asi docela známý příběh, když Joe Simpson a Simon Yates vylezli tuto velice těžkou stěnu v peruánských Andách a při sestupu, ale. Uh, Joe Simpson spadl a zranil se. Myslím, že si zlomil nohu, ale teďka se jsem úplně jistý. A uh, Simon Yates teda její spouštěl na laně, ale nakonec se dostali do situace, kdy uh, byli ohroženi oba. A, a, a uh, takže Simon Yates se rozhodl, že bohužel bude nej, nejlepší řešení, když to lano přeřízne. Což taky udělal. Takže lano přeří, přeřízl a uh, Joe Simpson tam takým pádem spadl, Simon Yates se zachránil, se dokázal se do základního tábora a Joe Simpson tady, tady spadl někam hluboko uh, do dolů ze svahu a potom do ledovce. A Simon Yates si myslel teda, že jeho je bohužel smrky, takže už balili základní tábor, ale v, doslova skoro jako z hollywoodského filmu, ve chvíli, kdy se už ten základní tábor chystali opustit, tak Joe Simpson se tam dopl doplazil, objevil se a takže dokázal přežít. Dokázal přežít a uh, zachránit se a později se tento příběh stal slavným, byl o tom natočen film, byla napsána kniha a Simon Yates uh, byl taky podroben velké kritice za to, že teda uh, přeřízl ano, tomu kamarádovi a že ho teda vlastně jako odsoudil k tomu pádu, protože mu teda k smrti, byť Simpson to nakonec přežil, ale Joe Simpson se uh, Simon Yates se uh, vždycky zastával velice a říkal, že kdyby on to lano nepřeřízl, tak tam zahynuli oba. Takže, takže že mu tím vlastně zachránil život a dal mu tu šanci to přežít. Tadyhle ho mimochodem... Jo, tady je myš, ano. Tadyhle je máme. Gášer Brum 4, 1985. Uh, výstup přes západní skenu této hory, uh, který, uh, která bývá nazývaná také Shining Wall. A tento výstup byl později oceněn uh, některými horolezeckými magazíny jako nejlepší výstup 20. století. Takže nikoli žádný výstup na 8000 ale na 7000 tisícovce byť hodně vysoké. Ona má 7930 metrů. Uh, takže tento výstup tedy je požádán za nejlepší výstup uh, 20. století. Uh, Vojtěch Kurtika a uh, Robert Schauer byli těmi dvěma horlasci, kteří ten výstup absolvovali. Ta jejich cesta vede zhruba tady takhle přes tento žlab. A potom tady... Tady končí to, to snadné lezení. Tuto pasáž dokázali vylézt za pouhý jeden den, ale tady potom se dostavují problémy v podobě velice těžkých skal, takže oni potom lezli zhruba někde tudy, a potom zde, teda na, na předvrchol Gašerbrummu 4, a byť potom na hlavním vrcholu Gašerbrummu 4, to už uh, nebylo, moc daleko, ani dálkově, ani výškově, tak protože už byli hodně vyčerpaní, tak se rozhodli, že, že, teda tam nepůjdou a místo toho se stoupí. Uh, oni totiž měli zásoby jídla jenom na několik málo dnů, ale v průběhu toho výstupu tady tou těžkou pasáží je zaskýhlo špatné počasí, takže několik dnů strávili v podstatě na místě a tím pádem potom ten poslední úsek absolvovali už úplně uh, bez jídla. Takže uh, nějaký další výstup by byl velký risk ze jejich strany, proto se asi rozhodli rozumně, že teda bude lepší, když se stoupí. A ani ten sestup, ale ještě nebyl zadarmo, protože uh, Pardon. Ani ten sestup ještě nebyl zadarmo, protože uh, ta sestupová cesta je je velice obtížná, je to takový dost, dost hřeben nahoru dolů, takže, takže uh, ani ta běžná výstupová trasa není úplně zadarmo, ale nakonec teda dokázali, dokázali bezpečně sestoupit. Uh, 1986 K2, Jerží Kukučka a tady už Piotrovský, a jejich uh, úžasný výstup na uh, K2, uh, zvaná taky Hora-Hor, je to tady tahle ta fialová cesta. Cesta, kterou Reinhold Messner označil za sebevražednou a řekl, že by do nikdy v životě nešel. Poláci ale vylezli. Uh, nicméně... Uh, Tadyhle máme Jeržičku Kučku na vrcholu, tadyhle máme, tady už je Piotrovského. Nicméně na uh, sestupu nastal problém, přestože uh, ten uh, sestup je tedy už po normální cestě, tady po této červené, která je poměrně jednoduchá, jak jenom, jak jenom to na K2D, jednoduchá cesta, ale uh, tady relativně jednoduchá je. No ale stalo se bohužel to, že když přežívali další noc, tak ono, aby, aby ty nohy byly dostatečně prokrveny, tak si horlesci odepínají mačky. A ráno je tady už Petrovský bohužel ne, nepřipnul zase dostatečně pevně, takže bylo to tak, že lezl Jerší Kukučka dole a nad ním lezl tady už Piotrovský. A jak tady už Petrovský neměl bohužel ty správně připevněné mačky, tak lezli nějaký uh, úsek, který zrna byl na ledu a on teda zas, zakoupil tu mačku do toho ledu a, a zjistil, že uh, že teda uh, mu uletěla, že, ne, že se ne, neudržela na té noze a prostě spadla někam dolů. No tak zakoupil i druhou mačku a ta uletěla taky a v tu chvíli už jako padal a spadl a zabil se, jenomže ještě jak padal, tak spadl přímo na Jaržího Kukučku, vlastně ho trefil přímo, přímo dozad. Jerží Kukučka ale se dokázal udržet, kdyby, kdyby, ne, tak spadl a taky se zabil, ale Kukučka se tedy dokázal udržet a dokázal tady tuhletu velice závažnou situaci přečkat ve zdraví a se stoupit potom dolů, dolů do základního tábora. Mimochodem když ehm spolecsí kukučky umírali doslova často a jeden z jeho kolegů říkal, že to bylo proto, protože tam kde ostatní měli jako nějakou svoji hranici, tak tam Jerzy kukučka teprve začínal, takže takže potom jako oni často přesunovali svoje síly a měli pocit, že s kukučkou jsou nesmrtelní a potom teda nastávaly takovéhle podobné problémy jako, jako, v tom, jako, i v tomto případě. Uh, vidím tady poznámku lidé, kteří nebyli na místě, by s Gaučenem měli kritizovat rozhodnutí v extrémních situacích, to máte určitě pravdu. Teď jenom nevím, na co konkrétně, na jakou konkrétní uh, situaci to bylo míněno, ale, ale obecně uh, dávám samozřejmě za pravdu. Uh, v tom roce 1986 K2 byla svědkem ještě jedné velice problematické situace, nebo řekněme spíše tragédie. V roce 1986 totiž 620 lidí, kteří se pokoušeli o výstup na K2, zahynulo rovnou 13. Částečně to bylo teda vinou různých pádů, jako v případě Tadeuše Piotrovského, ale částečně to bylo taky vinou. Špat, velmi špatného počasí, které tam ten rok bylo. A jeden z těch, kteří tu uh, kteří tu uh, anabázy na K2 přežili, tak byl Kurt Dienberger, to je tady tenhle ten pán, kteréhle máme na dvou fotografiích, uh, Přišel tam tehdy o několik prstů, nebo respektive článků prstů, ale uh, dokázal se teda zachránit a dokázal v bezpečí se stoupit nicméně uh, někteří další to štěstí neměli například jeho životní partnerka Julie Tulis, kterou tam musel nechat uh, která v podstatě umírala a byla už bez šance na záchranu, takže, takže Dean Berger se rozhodl, že, že teda bohužel jakkoliv je to pro něho těžké rozhodnutí, takže tam ženu, kterou miluje, musí nechat umřít a sám musí se stoupit protože jak říkal uh, jedné ze svých knih, tak uh, několik svých přátel opustil ve chvíli nejtěžší, ale, ale kdyby zůstal, tak by i jeho hrob byl K2. <coughs> tak, uh, ten samý rok, Mont Everest, uh, Švýcaři zase Erhard Loretan a Jean Troye uh, a jejich výstup na uh, Mont Everest uh, ze severu alpským stylem. Tady touto cestou, kde ve spodní části udělali novou variantu a později nahoře uh, se napojili na cestu Japonců a na cestu Američanů. A oni uh, tehdy tedy uh, lezli takovým způsobem, že lezli v noci, přes den spali a lezli v noci, a to proto, aby eliminovali riziko lavin. A Lezli uh, taky v létě, v srpnu, což se běžně na Everestu nedělá, běžně se na Everestu leze buď to na jaře nebo na podzim, ale protože oni chtěli lézt alpským stylem a bez kyslíkového přístroje, tak si vybrali léto a dávám, uh, dávám teda... Uh, za, za úkol, pokud někdo ví, tak, nebo takovou kontrolní otázku do chatu, pokud někdo ví, proč lezli eh, místo obvyklých termínů podzimních jarních v létě, tak zkuste to napsat do chatu, schválně, jestli to někdo dokáže odhalit. Já teda mezi tím budu pokračovat eh, v tom, teda, proč, eh, teda, eh, spíše jak lezli, a... Oni dokázali vylézt uh, přes dva výškové kilometry za pouhý jeden den, zabivakovali někde tady v těchto místech a druhý den dolezli na vrchol. Uh, už jenom to samo o sobě bylo dost problematické, protože měli halucinace, blouznili a vůbec byli jako ve, ve velmi špatném stavu na tom vrcholu. A to ještě, ještě teda museli, museli, sestoupit, takže, takže byla otázka, teda, jestli přežijou, ale nakonec se rozhodli pro takový docela originální způsob sestupu. Oni totiž místo toho, aby sestupovali normálně po svých, tak si sedli na zadek a jeli dolů po svahu, po tom sněhu jeli jaksi na zadku a ten tu jízdu řídili sepínem. Kdyby jako samozřejmě nebrzdili sepínem, tak by Uh, tak by padaly v podstatě volným pádem a uh, uh, proto teda museli mít v ruce cepíny a ten pád jako tak řízeně brzdit, jo, ale, ale uh, díky tomu dokázali ten sestup uh, výrazně urychlit a místo toho, aby to lezli několik dnů dolů, tak byly dole za tři hodiny. Tak, zatím tady vidím jenom jeden typ, že asi, že bylo dílo světlo, tak to není ta správná možnost. Správná možnost je proto, protože, protože v létě je monzun, což sice znamená více sněhu, protože ten letní monzun je vlhký, ale taky to zároveň znamená více kyslíku, že v tom, že v tom vzduchu je rozpuštěno více, kys, jako je větší podíl kyslíku. Takže... Proto, aby to pro mě bylo jednodušší z tohoto pohledu, že když teda polazují bez kyslíkové přístroje, tak aby měli k dispozici více, více kyslíku, tak právě proto si vybrali to letní období. <těk> tak, varoval jsem drastické záběry. Kdo neodešel, tak uh, má smůlu. Mount Everest 1988, uh, pánové Anderson, Venable a Webster. Uh, kteří jako první zdolali, nebo respektive ne, první, ale zdolali druhou cestu v, ve východní stěně Mantiveristu. Iveristu. To je tady tahle ta modrá, řekněme. Teďka se opravdu omlouvám přítomným dávám. já jsem barvoslepý, takže, takže pro, mě, pro mě je tohle modrá, jo. Nekamenujte mě. Tak. Takže tady tuhle tu cestu teda, teda vylezli a oni jako první teda se dostal na vrchol Venábl. Později po něm taky Anderson a Webster a Venábl tam ještě čekal na ostatní kolegy, takže takže, když přišel dolů potom, tak byl strašně zesláblý, tadyhle ho vidíte potom, potom návratu. vratu. Uh, a tadyhle vidíte, jak dopadly jeho prsty po návratu. Takže to je docela síla, bych řekl. Všechny tyhle ty prsty asi vás nepřekvapí, že o palec přišel úplně, o ukazovák taky, tadyhle o tyto prsty taky a jediný malík to přežil, takže jediný malíček má na, na tom, na, uh, na nohou nebo na noze, na této levé noze, do dneška. Jinak teda o všechny tyhle ty zbylé prsty přišel. Ale ale přežil to a absolvoval docela těžkou cestu. Uh, jo, kvůli frontám joke, uh, jasně chápu. To je, to je dobrá poznámka, jenom tady vyjasním. Uh, já vím, že ty to asi víš, uh, ale co se týče front na tom Everestu, tak je to taková trošku nafouknutá bublina, protože, protože vlastně tam jsou takzvané vrcholové dny, když se může na vrchol a ty jsou třeba čtyři za rok, takže samozřejmě, když, když někdo chce na vrchol, tak si hlídá čas, aby tam byl ten správný vrcholový den, takže potom tam jsou vinou toho takovéhle obrovské fronty, ale 360 dnů v roce tam není vůbec nikdo. Tak. Davlager západní stěna. Uh, a československo kazašsko italská výprava. Znovu Zoltán Demian. A uh, jeho kazašský kolegové Jurij Mojsejev a Kazbek Valiev, kteří vylezli tady tuhletu, uh, tuhletu cestu uh, přes jeho západní pilíř na jeho západní hřeben. A tahle cesta bývá do označována za vůbec nejtěžší cestu, která kdy byla vylezena na 8000 ovce. Údajně e, při tom výstupu někde ve výšce kolem 8000 metrů museli lézt e, pasáže až kolem 6. stupně e, obtížnosti UIA, což je naprosto nepředstavitelné. A spousta lidí má problém tyhle pasaže pasáže lézt uh, na umělé uh, někde v Praze, že? A oni je museli lézt uh, ve výšce kolem 8000 metrů, kde skoro nemají žádný kyslík ve vzduchu. Takže, takže to je velice obdivodné. A tak jim tahleto vylezení téhleté cesty trvalo 16 dnů, včetně teda sestupu. Zase samozřejmě několikrát měli na mále, protože uh, se zhoršilo počasí, Uh, byli už slabí, neměli dostatek zásob a tak dále. To už je taková skoro horolezecká klasika, ale zvládli to. Nicméně um, pro Zoltána Demiana byl tenhle ten výstup natolik náročný a tak strašně se při něm sáhl na dno, že se rozhodl, že už na žádné vysoké hory nikdy v životě nepoleze a tady tuhletu, tenhle ten sport opustil po této výpravě. Taky není náhodou, že jeho kniha, kterou napsal, se jmenuje Daulagry je můj Everest. A tím se dostáváme takovou volnou asociací zpátky k Everestu v roce 1989, kdy tam působila polská výprava. A tu postihlo velké neštěstí, protože několik horolastů bylo zaseženo lavinou. Zemřeli tam přední polští horolezci té éry, Andřej Marčíňák. Teda, pardon, Marčíňák přežil, ale uh, Eugenius Chrobák, Žigmund uh, Heinrich a další. A Andřej Marčíňák byl jediný, kdo tuhletu uh, lavinu tehdy přežil. Byť i on měl docela nemále, přežil jen tak tak. Dokázal se tedy vyhrabat a uh, díky záchranné výprave, která tam byla vyslána, tak, tak teda... Dokázal i potom v pořádku se stoupit. Takže, takže přežil, a je to docela paradoxní, ale zabil se později eh, ve vysokých tatrách, eh, když ho zasáhl padající kámen na prostředném hrotu. Takže. Takže to jsou takové docela paradoxní situace potom, kdy uh, nějaký horolezec uh, přežije své výpravy do vysokých hor a, a nakonec se zabije ve vysokých Tatrách. Není to vůbec uh, zase, prosím vás, žádná výjimka. Stává se to docela často. I Erhard Loretan, o kterém jsme tady mluvili před chvílí, tak se zabil nikoli v Himalajích, ale v Alpách. A aby to bylo ještě více paradoxní, tak se zabil, když jako horský vůdce vedl svoji vlastní přítelkyni do hor a ona nějak zakopla a spadla a strhla sebou jeho a ona to přežila a on ne. Uh, tentokrát jsme na Aljašce v roce 1992 Kolby uh, Koums uh, Montforaker který se vydal uh, tedy zdolat tuhletu jednu z nejvyšších hor Severní Ameriky společně se svými dalšími kolegy. Ovšem, stalo se to, že v průběhu toho výstupu je zasáhla lavina a strhla je sebou dolů. Jeho kolegové zahynuli a Colby Kums tedy zůstal tam někde ve svahu ležet s, s těžkými zraněními. Ale ten prvotní zásah laviny a následující pád přežil. Jenomže měl větší problém, a totiž jak se zachránit a jak se dostat dolů, protože byl stále vysoko nahoře, měl uh, dosti závažná zranění a musel se teda nějakým způsobem dostat do základního tábora. Tomu trvalo 9 dnů, kdy byl sám uh, na této hoře. A kdy teda nemohl ani pořádně chodit, protože měl zlo, zlomenou nohu, nebo tu konce snad možná i obě. A e, takže to pro něho bylo teda velice, velice problematické e, se vůbec nějakým způsobem pohybovat, ale nakonec teda e, po devíti dnech se dokázal zachránit a e, tuhletu, tuhletu situaci velice nepříjemnou teda přežil. Tady ho máme. A tady ho máme i s manželkou. Anapurna 1, 1992, zase takový uh, mezihorolecci docela známější příběh. Jean-Christophe Lafay, uh, který lezl novou cestu na Anapurnu, která je tady označená dvojkou, lezl společně se svými. Uh, nebo respektive s jedním svým kolegou uh, Pierrem Beginem. Tady to je uh, on, to je Jean-Christophe Lafay tady už je jako starší, tady je Pierre Begin. A stalo se, že uh, Pierre Begin spadl a uh, při tom pádu se zabil. A aby to ještě nebylo málo, tak uh, měl docela značnou část jejich vybavení u sebe právě on, právě Pierre Begin. A Jean-Christophe Lavaj je se k němu nemohl uh, žádným způsobem dostat, takže uh, musel tady se spolehnout sám na sebe a měl u sebe jenom lano, takže začal slaňovat. A protože neměl ani nějaké ledové šrouby nebo uh, skoby nebo něco prsky, za co by se tu lano dalo uchytit, tak uh, ta jeho slaňovací stanoviště byla dost, uh, dost improvizovaná. A nakonec ale uh, teda si poradil. V jednom případě dokonce prosím vás pěkně slaněval tak, že do toho sněhu zahrabal nějakou pet flašku a uh, za tuto lano založil. Samozřejmě to bylo jako velice riskantní, protože to lano se mohlo kdykoliv nějak blbě pohnout a když se zatížilo a, a mohlo s, vyskočit a on se mohl zřítit. Ale ale uh, On tedy uh, mu nic jiného nezbývalo, takže, takže to musel risknout. Takže slaňoval tímto způsobem. No a uh, když už se zdálo, že ze všeho nejhoršího venku, když byl někde u upaký nebo kousek nad úpatím skeny, tak uh, začaly padat z té skeny kameny. Jeden ho zasáhl a zlomil mu ruku. Takže to asi, aby toho ještě neměl, neměl uh, lafaj málo. No, ale přežil tady tuhletu výpravu a později zdolal několik osmikisícovek a zahynul uh, nakonec při uh, zimní výpravě na Makalu v roce 2007. Uh, jeho syn Tom uh, je taky úspěšný horolezec a uh, některé z předních uh, výstupů současnosti tak dělá právě on. Koukám, uh, co je tady za. Uh, v chatu za komentáře. Uh, no, tak to počkejte ještě, uh, že nejdete ani uh, na rozhled za barákem, tak to ještě počkejte, počkejte uh, na konec. To už nevylezete ani z postele, se obávám potom. Tak. Uh, 1992, Carlos Carsolio. Uh, Kanchenjunga, třetí nejvyšší voda světa, tady máme. Tohle to je její severní stěna. A Carlos Carsolio, ten tam byl tehdy s mezinárodní výpravou. Její členkou byla i Vanda Rutkevič, vý, významná a vynikající polská horoleskyně té éry. Vanda Rutkevič tehdy ale byla docela slabá a zaostávala, takže zatímco Carlos Carsolio už se vracel z vrcholu, tak ona teprve ještě na vrchol šla, on se jí sice snažil přesvědčit, aby se stoupila, ale ona si nenechala domluvit, protože víte co, jako v této výšce už docela často to je tak, že člověk je takový jako trošku, jako kdyby byl opilý, nebo jak to správně nazvat, že ten mozek neuvažuje úplně správně a zároveň on prostě neměl žádnou jako možnost jí nutit k tomu, aby se stoupila, nebo jí, jí jako jí nést, třeba to je úplně absurdní, nést někoho v takhle vysoké výšce, to nejde prostě. To si vyzkoušeli ostatně i československý horlesci na Makalu v roce 1973, 73, když se tam se zranil jeden z horlestů Jan Kounický a oni se ho pokusili snést dolů, a dali ho na záde tomu nejsilnějšímu členovi výpravy a to bylo někdy kolem 8000 metrů nad mořem a on tehdy říkal, že když mu ho teda dali na záda, takže prostě udělal s ním dva kroky a padl do sněhu a myslel si, že umře dřív než ten chudák Honza, protože protože teda měl dost, jo, takže takže tímto způsobem opravdu někoho v takovéhle výšce zachraňovat nejde no takže on jako teda uh, Vangier Rutkevič dal aspoň svoje zásoby a e, řekli, že na ní bude čekat v nejbližším výškovém táboře, nějakých asi 7500 metrů vysoko. No a to taky udělal, ale Vanda se pořád neobjevovala a neobjevovala. Čekal tam e, několik dnů, až už to vlastně i pro něj začalo být nebezpečné, protože e, samozřejmě tělo v téhle obrovské výšce dosti rychle chřadne, takže není záhodno tam zůstávat příliš dlouho. Takže i Karsolio sám si uvědomoval, bych byl nesmírně silný horlazec, tak si uvědomoval, že prostě musí uh, v dohledné době se stoupit, což taky udělal a uh, prostě Vanda Rutkevič se neobjevila. A její tělo, pokud vím, by bylo nalezeno do dnes. Tak. Uh, přesouváme se O deset let dál na horu, která se jmenuje Giachung Kang. Nachází se v oblasti Everestu v Nepálu. A tadyhle vidíme její, její severní skenu. Giachung Kang uh, je vlastně v, mezi Oyu a Everestem, mezi dvěma osmi tisícovkama A je to taková trošku nešťastná hora, protože je to nejvyšší hora na světě, která není osmitisícovka tisícovka. Uh, má 7957 metrů, tuším, takže kdyby byla o pár metrů vyšší, tak je oni ní enormní zájem a je na ní spousta vylezených cest. Takhle uh, na ní vylezlo jenom pár lidí a uh, konkrétně jsou na ní vylezené jenom tři cesty. Dvě z jižní strany a jedna tady, tahle ta ze strany severní. A tahle ta cesta ze severu byla poprvé vylezena uh, slovinskými horlesci, někdy v roce 1999, pokud se nemýlím. A v roce 2002 se rozhodli ji zopakovat uh, japonští horlesci a současně manželé. Ta je Ko Nagao, to je ona, manželka, a Yasushi Yamanoi, to je tedy on, uh, její muž. A zpočátku šlo všechno dobře. A tu cestu vylezli, dostali se na vrchol, tuším, že zatím jako poslední lidé vůbec, ale za to teda úplně neručím. A při sestupu ale nastalo doslova peklo. A tehdy Gia Chung Kang ukázala, uh, ukázala teda svoji velmi nevlídnou tvář a ukázala uh, manželům z Japonska jasně, uh, co taky dokáže. Přišla velice uh, náhla a prudká změna počasí, úplně uh, z azurovy modrého nebe najednou bylo peklo na zemi a uh, oni začali mít tedy velké problémy. Zvláště, zvláště tedy ta jako Nagao, manželka, měla uh, velké problémy a uh, hrozila jí dokonce smrt, už na tom byla opravdu velmi špatně a... Její, její manžel uh, dokonce, uh, nebo teda takhle, uh, spíš, že mu lidé později říkali, že jí tam měl nechat a, a sestoupit sám, že by pak ty následky pro něj byly pro něj byly menší, ale on jako říkal, že tohle pro něho nikdy nepřipadlo vůbec do úvahy, že o tom ani na chvíli nepřemýšlel, že by, že by jí tam nechal, dokud ona žije. Takže jí tedy pomohl a. Uh, nakonec tedy se stoupili společně dolů, oba v pořádku, nebo v relativním pořádku přežili. V tomto smyslu v pořádku, ale uh, jak vidíte, tak jako úplně v pořádku to nebylo, protože tohle jsou ruce Jasuši uh, Yamanoje, Tady vidíte, že jo, několik chybějících článků prstů, ba dokonce celých prstů, a tady to sice není pořádně vidět, ale Uh, jeho žena dopadla ještě hůře. Ta, ta je snad chybí i nějaké prsty na nohou, pokud se, pokud se nemýlim. Uh, Nanga Parbat 2005 uh, to byl takový zajímavý rok pro Nanga Parbat, takže tadyhle u roku 2005 a Nanga Parbatu chvíli, chvíli vydržíme. Uh, první Uh, co bych tady chtěl zmínit, je uh, story Tomáše Humara, předního uh, slovinského horlesce, který už několik let předtím vylezl novou cestu na Davla solově přes Jižní skenu. A tady se rozhodl, že vyleze taky Jižní skenu Nanga Parbatu, nejvyšší uh, skenu na světě. A... Měl teda vytipovanou trasu, která... Uh, aklimatizoval se a později se teda vydal do stěny jenomže přišlo zase, jak už to často bývá to už je tady takový evergreen, zhoršení počasí a on nemohl ani nahoru ani dolů byl ještě v takové výšce, že by ho mohl vyzvednout vrtulník ale eh, bohužel teda bylo špatné počasí, takže ten vrtulník přiletět nemohl takže on musel teda zůstat na místě kde měl teda postavený bivakovací stán a čekat. Čekat a čekat. Čekalo ho několik nekonečných dnů čekání, kdy musel tedy doufat, že přijde zlepšení počasí a že dojde k tomu, že ten vrtulník bude moci vzlétnout a pomoci mu. No a aby on si vlastně to čekání zkrátil a zároveň aby se zahřál, protože samozřejmě v těchto podmínkách je velká zima, tak aby teda se udržoval v teplo, tak se rozhodl, že bude dělat to, že prostě vždycky přes den si vylezl před stan a nějakou lopatou sněhovou, kterou měl sebou, tak přehazoval sníh z místa A na místo B, potom z místo B na místo A a tak dále a tak dále, prostě do nekonečna, nebo respektive Uh, hodně dlouho, až dokud se to počasí nakonec opravdu nezlepšilo, a on uh, teda se dočkal toho záchranného vrtulníku, na který čekal. Takže takže přežil a později teda zahynul uh, ve východní skině, uh, pardon, v uh, v Nepálu. O nějaké, myslím, čtyři roky později. Tak jsme ještě na Nanga Parbatu a zase v roce 2005 a zase v Jižní skině. Tohle je ta cesta, kterou vylezli Italové, a konkrétně tedy bratři Messnerové. Tady je cesta, kterou vylezli Poláci v roce 1986 a v té skině už je vylezená také třetí cesta a je to cesta americká z roku právě 2005. Vylezli Vince Anderson a Steve House. a Oni tam měli pokus už rok předtím. Jenom teda e, přesně řečeno místo Andersona tam byl Bruce Miller se Stevem Housem. A e, v tom roce 2004 to vypadalo docela regejně, ale nakonec teda Steve House měl... E, takové problémy a byl tak vyčerpaný, že, že teda museli se stoupit a e, jemu se samozřejmě nechtělo, ale jeho kolega ho vyfotografoval a pak mu, pak mu tu fotku ukázal a říkal mu, Podívej se vole, jak vypadáš, jo? musíme okamžitě dolů. A Steve House to naštěstí teda uznal a se stoupili. A vrátili se teda o rok později. Bruce Miller zrovna uh, ten rok nemohl, takže uh, House sebou vzal Vince Andersona. A na podruhé už se jim to tedy vylézt uh, tedy podařilo. Nicméně nebylo to zase jenom tak. A uh, já se tady pokusím najít, aspoň abych vám stručně teda přečetl aspoň uh, jeden z zápisek z takovýchto výstupů tak mám tady přečtu právě ten americký z roku 2000, 2005 o tom jak Anderson a House tedy lezli přes nejvyšší skenu světa uh, tak uh, po třech týdnech aklimatizace předpověď slibovala stabilní počasí 1. září vyrazili a první noc strávili v 5000 metrech nad mořem, respektive pár hodin, o půlnoci už takyž byli zase, zase na cestě, protože noční mráz aspoň trochu chrání před padajícím kamením. Prvolezec měl vždycky na sobě 10 kg batoh, druholezec 18 kg. Zde už byly, ob, výše už byly obtíže takové, že bylo někdy nutné lézt zcela bez batohu a ten potom za sebou vytáhnout nahoru na laně. Druhý bivak proběhl v 5400 metrech. Po dalších 20 hodinách lezení ve skalách a sněhových srázech o sklonu až 60 stupňů našli místo pro třetí bivak v 6000 metrech až skoro o půlnoci. Odtud už nebylo možné slanit ani bezpečně sestoupit, stoupit. Cesta vedla jenom nahoru. 4. září v 10 hodin byli opět v akci. Po čtvrtém bivaku dolezli 5. září až do 7400 metrů. Odtud už bylo možné sestoupit Messnerovou trasou. Stan nechali postavený a 6. září 2005 se vydali po půlnoci k vrcholu. 60 metrů hlubokým sněhem jim zabralo 2,5 hodiny. Ano, slyšíte správně, 60 výškových metrů lezly 2,5 hodiny. Pak se sníh zlepšil, ale zase vyšlo slunce a bylo takové vedro, přestože byly teda 8000 metrů na, nad mořem, bylo takové vedro, že lezli jenom v tričku s krátkým rukávem a bez rukavic. Vyčerpání bylo takové, že Anderson 30 metrů pod vrcholem usnul. Ale v 16.30 to dokázali a stáli na vrcholu. Při se měli halucinace a problémy se udržet vůbec na nohou. Ke stanu v 7400 metrech dorazili až v noci při čelovkách. Při posledním slaní se jim zaseklo lano, lano a museli pro něj znovu vylézt. Další den je až intenzivní sluneční žár. Cela, celá, celá ale byla stále pod nimi. Začali se v 10 hodin mesnerovou cestou, kde byl terén přece jenom schůdnější, a využili uh, lan předchozí jeho korejské výpravy. Přes enormní vychýlení dokázali sejít až na hranici 4000 metrů, to znamená, že za den se stoupili pěkně prosím 3 kilometry, dokonce přes 3 kilometry, 3 kilometry 400 metrů. A, byla jedna hodina po půlnosti 8. září. Opět zabivekovali a v poletě se stoupili až po skenu do bezpečí. Tam už je přivítali místní z Rupalského údolí, kteří celou akci sledovali dalekohledem. A za svůj výstup dostali Anderson a House hrozeckou cenu Zlatý Cepín. Tak. Tolik tedy k tomuto, k tomuto extrémně náročnému výstupu na Nanga Farbatu. A u Nanga Parbatu ještě zůstaneme. Konkrétně v roce 2005. A Kdy tam taky v západní diamirské skině byli Radek Jaroš a Petr Mašek. Kdo nějak Radka Jaroše sledujete, sledujete jeho přednášky, čtete jeho knihy, tak tady tuhle historiku asi znáte a znáte tady taky tuhle sérii fotografií, kde oni teda byli ještě poměrně nízko v té skyně a tadyhle nahoře se utrhla lavina. Oni ji teda fotografovali a uh, fotografovali a fotografovali a tady už jim bylo jasný, že ta lavina letí přímo na ně. A v tu chvíli uh, mezi nimi proběhl dialog prý zhruba následujícího znění. Ty krávo, to letí přímo na nás, zdrháme. A druhý říkal, to nemá smysl. A, a ten první zase, zdrháme ty vole. A ten první zase, to nemá smysl. Tak nakonec teda, že, že se rozhodli, že to aspoň zkusí, ale a, taková lavina padá a, dolů rychlostí v podstatě volného pádu, takže nějakých 200 km za hodinu. A zatímco člověk dokáže uh, vyvinout maximální rychlost 40 km za hodinu, pokud se teda jmenuje Usain Bolt, že? a je to na uh, atletické dráze, rozhodně ne v hlubokém sněhu někde v 5000 metrech nad mořem. Nakonec ale měli štěstí a uh, ten tu lavinu odklonil... Uh, takový nějaký, uh, nějaký menší hřebínek, který byl tady kousek před nimi, takže, takže přežili, ale v tomto případě to nebyla až tak jejich zásluha, jako spíše, jakož spíše velké a holé štěstí. Uh, jsme zase na Mount Everestu, v roce 2006 u Lincolna hola. Lincoln Hall uh, byl uh, velice kvalitní, nebo je, teda, on pořád žije, je velice kvalitní uh, Australský horolezec, který byl uh, přítomen dokonce i jednomu pro výstupu na Everestu, kdy ale on nebyl teda v tom vrcholovém týmu a na vrchol se nedostal, takže se rozhodl, že se na Everest později vrátí. Podařilo se mu to v roce 2006, kdy se na vrchol dostal, ale při zestupu měl, uh, měl teda velké obtíže. Zůstal tam někde poměrně vysoko, přes 8000 metrů ležet, a okolní horlaci obcházeli, protože si mysleli, že je mrtvý nebo že brzo zemře. Ale překvapivě ještě o den později žil, a toho už si někdo všiml, že žije. A tak ho teda uh, nějaký šerpové dokázali potom snést uh, dolů, a on teda to přežil, tady tuhle, tu, tuhle tu situaci samozřejmě těžce omrzlý. Tady vidíte jeho zavázané ruce a nohy a prosím vás pěkně to jsou ještě ty, ještě, ty mírnější, ještě ty mírnější záběry dokázal bych najít i ty drsnější, ale když jsem si říkal, že tady jako ragí ani zařezovat nebudu takže, takže aby zase někdo s tím neměl problém třeba YouTube takže ale Lincoln Hall teda uh, v podstatě zázračně přežil <coughs> zázračně přežil noc uh, přes 8000 metrů na Everestu, když už se zdálo, že teda musí, uh, že musí téměř určitě umřít. Vidím tady něco v chatu. Mm ty strašné obrazy vznikají přes rukavice nebo vlhkem v nich, nebo jak. No, ono je to většinou kombinace více faktorů. Vlhko samozřejmě tomu jako v velice pomáhá vzniku omrzlin. Uh, velice tomu taky pomáhá dehydratace, pomáhá vzniku omrzlin taky, uh, když máte třeba ty boty malý. A uh, samozřejmě, když jste vyčerpaní, takže ono většinou to není jako tak, že by to byla jenom jeden, jeden faktor, ale většinou to více faktorů. Samozřejmě taky třeba e, situace, kdy na někoho čekáte a máte ty boty e, někde v tom sněhu, tak to taky samozřejmě tomu nedělá dobře, takže takže e, e, takže potom bohužel se ty omrzliny můžou poměrně snadno rozvinout. Nicméně e, ano, omrzliny můžou vznikat i přes rukavice. Dokonce Omrzny můžou vznikat i při plusové teplotě, to se málo ví, ale je to skutečně tak, můžete omrznout i při teplotě tedy nad 0 stupňů Celsia. Tak, tadyhle máme znovu Nanga Parbat. Není docela divu, protože Nanga Parbat je taky jedna z nejnebezpečnějších hor. Dokonce právě tady, když z této strany sledete Nanga Parbat, tak tam je taková cedule u uh, silnice, že vidíte Nanga Parbat the mountain killer, tedy horu zabiják. Ale ta hora za to samozřejmě nemůže, za to můžou jenom lidé, kteří se na ní vydávají, že tam tedy umírají. V tomto případě to byla Italsko, nebo spíše Jihotyrolsko, uh, abych byl korektní, Jihotyrolská výprava um, se Simonem Kererem a Valtrem Donesem, která se jako první pokusila zdolat přímo tuto velice nebezpečnou severní stěnu Nanga Parbatu. Tady je zhruba tahle ta trsa, kterou chtěli vylézt. No a jak už asi tušíte, nedařilo se všechno tak, jak mělo. A takový, řekněme, lídr jejich výpravy, to je on, Karl Unterkircher, a spadl do trhliny a zabil se. A tihleti jeho kolegové, teda Kerer a Nones, tam museli na něj museli teda čekat. Vytáhli ho z té trhliny, ale vytáhli ho už mrtvého. A později později teda uh, se začali řešit, jak se zachrání. Uh, a uh, bohužel nedokázali, nedokázali, teda sestoupit uh, dolů zpátky tou původní trasou, to bylo příliš nebezpečné a uh, Příliš riskantní vzhledem k tomu, že ta, cest, ta stěna je opravdu uh, silně lavinózní, takže takže to nechtěli riskovat. Takže nakonec se rozhodli, že zvolí to řešení, že vlastně vylezou tudy a až tady uh, vlastně kam na to plato, které je mezi stříbrným sedlem a vrcholovou částí hory a se sestoupí na druhou stranu. A tam už je teda dokázali potom vyzvednout vrtulníky. Takže takže uh, měli štěstí, dokázali přežít a navíc zvolili takové, řekněme, nekonvenční řešení, kdy uh, teda cesta k záchraně vedla nahoru, nikoli dolů. Uh. Zdá se mi, nebo pan přednášející úplně opomenul snad nejzajímavější díky filmu Tragedy na Everestu v roce 1996, při které zahynulo 8 lidí, z toho 5 členů dvou komerčních expedic. členy výpravy Adventure Consultants, uh, Roba Hala a Mountain Madness kota Fishera. Oba tedy zahynuli. Jo, uh, to jsem opomenul, protože, uh, protože uh, to mě nepřipadá tak, uh, nepřipadalo tak zajímavý. A já jsem se tady chtěl soustředit hlavně na ty, na ty kteří přežili a tam, tam je to nepřipadalo v tomhle tom případě zase tak zajímavý. A byť je pravda teda, že tam třeba příběh Anatolie Bukrajeva, který dokázal vlastně několik lidí natahat do stanů, do a s tím je zachránit, tak, tak je taky zajímavý. Ale, ale zase jsem si říkal, že ten film asi spousta lidí viděla, takže, takže z tohoto důvodu teda jsem, jsem si říkal, že že to sem zařazovat nebudu. Pojďme tedy dál, a to konkrétně uh, konkrétně uh, na Čo-Oju do roku 2009. Tehdy uh, na Čo-Oju přijeli dva kazaši. Uh, Boris Gedeško, tadyhle ho máme, a Denis Urubko. I když kazaši. V případě Denise Urubka on měl nejdříve kazašské občanství, později měl ruské občanství a dneska má polské občanství. Takže těžko říct, jak to s ním vlastně je. A ještě je to navíc takové docela jako zajímavé, že, že jak víme, Poláci. Jak víme, tak Poláci a Rus, Rusové se nemají úplně rádi, ale přesto teda Denis Urubko si vybral eh, potom ruské občanství a potom ještě polské, takže, takže takové jako eh, trošku ironické. Nicméně v té době, kdy lezl tento výstup, tak byl ještě občanem tedy Kazachstánu. A... Eh, tuhle tu chvíli, čo ojubala jeho poslední zbývající osmikisícovka. Když by jí vylezl, tak by dokončil takzvanou korunu Himaláje, tedy jinými slovy, měl by vylezené vrcholy všech 14 nejvyšších hor světa. A protože Urubko nebyl jen tak obyčejný horlzec, nechtěl zdolávat hory normálními trasami, bych se k tomu občas taky někdy uchýlil, tak si vybral tu, tuhletu velice, eh, velice vysokou a těžkou východní skenu a do té se vydali k pokusu o prvý vstup s právě s Borisem Gedeškem. Dokázali teda tuhletu skenu prostoupit. Tadyhle vidíme červeně jejich trasu. Hvězdičky označují bivaky. A dokázali se teda dostat na vrchol. A Potom teda se rozhodli, že nebudou sestupovat klasickou cestou, byť by to bylo jednodušší, ale že půjdou dolů zpátky cestou tou výstupovou. Takže nebudou sestupovat do Číny, protože tady tahle strana je z Nepálu, takže to samozřejmě bylo výhodnější, ale ta skena je velice těžká, takže, takže měli co dělat, aby to ve zdraví přežili, ten sestup. A nakonec se jim to ale i přes uh, zase některé problémy, uh, zejména to, že několik posledních dnů byly bez jídla, tak se jim to teda podařilo, podařilo dokončit tenhle ten výstup. A tadyhle máme se Zlatým Cepínem, který za tento výstup uh, velice poprávu získali. Znovu Nanga Parbat, 2012, uh, Rick Alan, uh, Sandy Alan, Uh, kteří jako první zdolali velice dlouhý hřeben Maženo, který se snažilo zdolat uh, už celá řada horlastů před ním. Tohle je on, tenhle ten hřeben. Zdolali ho teda celý až tady posud. Tady tenhle ten poslední úsek už nedokázali uh, po hřebenu zdolat, tady si pomohli tím, že vlastně šli přes uh, západní skenu, protože tenhle ten poslední úsek už byl velice, velice těžký. A fascinující je, že oběma tímto britským horolestům bylo v té době toho výstupu už přes 50 let. A e, jejich výstup e, trval snad asi 18 dnů. Teďka mě neberte úplně za slovo, ale takhle nějak zhruba to bylo. A oni nakonec teda ten poslední úsek absolvovali nejenom, že bez jídla, ale dokonce ho absolvovali i bez vody. Už neměli prostě žádnou vodu, ale v tuhle tu chvíli, když už byli někde tady, tak už bylo jednodušší a lepší to doles až na vrchol a sestoupit, než volit nějakou unikovou trasu, kterou neznali a která by mohla být potenciálně nebezpečná. Nakonec tedy uh, to přežili, uh, dostali se v pořádku dolů a ten úplně poslední úsek sestupu nešli bez vody, protože uh, při cestě uh, dolů těsně pod vrcholem potkali uh, Máru, Holečka a Zdenka Hrubého a uh, naši čeští horlařství jim dali svůj, svoje zásoby vody, takže, takže se mohli teda napít poprvé asi po několika dnech. A Mára Holeček je zrovna tady hrdinou dalšího příběhu z Gašerbromu 1 v roce 2013. A oni se tehdy pokoušeli vylézt tady tuhletu, tuhletu novou cestu s, přes jeho západní skinu se Zdenkem Hrubým, to je on. To je Mára Holeček a tady je Mára Holeček ve skině. A oni se teda pokoušeli vylézt tady tuhletu novou cestu a e, už předtím teda ten rok vylezli docela velmi hodnotný první výstup na Talungu v Nepálu a nakonec se vydali teda i na Gashemrum a bylo ale vidět, že zdeně krubí, který byl přece jenom o řadu let starší než Mára Holeček, tak má problémy nestačí takže se nakonec rozhodl on sám, že by měl tedy sestoupit, protože jinak by mohly být problémy. No ale nakonec problémy byly i tak, protože, eh, protože zde hrubý udělal chybu přislaňování a vypadl tedy z lana a eh, zabil se při dlouhém pádu. A pokud si ještě pamatujete, jak jsem tady v chvíli mluvil o Žánu eh, Kristofovi Lafajovi, je už se něco podobného stalo na Anapurně, tak ten měl u sebe v popěru Beginovi lano. Zdeněk hrubý u sebe lano neměl, ale zase měl teda cepíny, mačky a, a to bylo vlastně skoro, teda skoro všechno. Takže musel uh, absolvovat sestup tady touhletou velice obtížnou stěnou, která má velmi vysoký sklon, až třeba kolem 70-80 stupňů, tak celou tuhle tu, tu pasáž musel slést jenom s cepínama a mačkama. Nemohl se žádným způsobem místit. A jakákoliv chyba by znamenala smrt. Aby si dodal trochu odvahy, tak zavolal satelitním telefonem svojí, svojí partnerce, která byla teda v České republice. No a... Uh, jal se tedy sestupovat. Nakonec se všechno podařilo, jak mělo. On dokázal ten sestup zvládnout a uh, tu nebezpečnou situaci přežil ve zdraví. Mimochodem, uh, občas se na to někdo ptá, uh, jak to je s jejich třeba pocity těchto horolezců v těchto situacích, kdy se jim takhle zabije spololezec a oni musí dolů tak oni samozřejmě v tu chvíli nemají vůbec čas truchlit, protože v tu chvíli instinct velí jasně, že musí přežít, a musí dolů, musí sestupovat, takže na nějaké emoce a truchlení bude dost času potom. Oni se v tu chvíli nesmí psychicky složit, protože jinak by tam zůstali i oni, musí prostě uh, sestupovat a na svého zemřelého kamaráda nebo kamarádku vůbec nesmí myslet tu chvíli. Což přesně takhle měl i Mára Holeček. A jenom aby teda to, tohle mělo nějaký happy end, tak on, Mára Holeček se do této sesty několikrát vrátil a nakonec v roce 2017 se s Denkem Hákem vylezl a jakožto prvovýstup nazvaný Satisfaction a za tento prvovýstup dostali potom o rok později Uh, cenu Zlatý Cepín za, nejle, za nejlepší, nebo jeden z nejlepších výstupů toho roku. Uh, Mont Missouri 2017, uh, americký Japonec Shu který uh, se ztratil v Kolorádu. Jak vidíte, tak i na, čtyř, na čtyřkysícovkách ve Spojených státech amerických se lze strakit když se zhoršilo počasí a on teda si spletl uh, výstupovou trasu a začal se stoupat někudy jenudy a uh, musel teda několik dnů uh, přežívat takhle sám v horách a <coughs> málem ho to stálo život, ale nakonec teda si dokázal poradit a uh, dokázal se stoupit a dokonce neměl ani žádné velké zdravotní následky, žádné omrzliny. Uh, jenom byl pořádně v šoku potom. Tak. Uh, jo, tady vidím otázka, uh, kterou jsem dostal soukromou zprávou. Uh, jak může dojít voda a uh, nerozpouštíš sníh? No, uh, sníh sice rozpouštíš, ale ty sebou musíš mít plyn, uh, takže musíš rozpouštět, že uh, ten sníh na, na, musíš mít vařič a na tom, teda ten sníh potom můžeš rozpouštět. A na ten vařič musíš mít plyn, tam se použijí plynové, nikoli benzínové vařiče, takže když jeden plyn dojde, tak máš smůlu. A... Uh, jako často se lidé ptají, proč teda nelížou třeba ten sníh, že když jako všude kolem máš spoustu sněhu, takže vlastně spoustu vody máš všude kolem. Ale bohužel ono to funguje tak, že uh, když by si ten sníh lízala a rozpouštila vlastně v sobě, tak uh, je to pro tebe energeticky strašně náročný. Ty se tím ochladíš a zároveň, zároveň teda... Uh, Ztrácíš energii, takže je energeticky výhodnější pro to tělo postupovat bez vody, než se snažit ten sníh rozpouštět takhle ve svém těle. Jo, Takže v okamžiku, kdy ti dojde plyn, tak většinou máš smůlu. Tak já se podívám, ještě tady byla jedna zpráva. Jo, to když tak vyřešíme potom. A, a, a. Přesuneme se teda do roku 2017 na Shar. A, nebo. A, ne, jako, takhle. Ona tahle ta tá hora, jako a, v tomhle případě, to není žádné zázračné přežití ani, ale Kazuje Hiraide, japonský horlozec, japonský samuraj, je můj vlastně nejoblíbenější horlozec kterému hodně faním, takže jsem si říkal, že bych ho tady měl aspoň jednou zařadit do této přednášky. On uh, původně absolvoval komerční výstupy z, uh, tady na Everestu a na Čoju a tak dále a potom ho to ale přestalo bavit a naopak šel tím stylem, že si zapíchal do mapy nevylezené hory a nevylezené skeny a soustředí se právě na ně. A On uh, si Šispáre uh, Sár uh, vyhlídl jako jeden ze, jeden ze svých cílů a uh, snažil se o tento cíl společně se svojí, se svojí uh, horlozeckou, ale i životní partnerkou, která se jmenuje, uh, jmenovala Kei Gucci. To je ona. A uh, společně vylezli prvový výstup, uh, který se jmenuje Samurai Direct na Uh, horu Kamet v Indii, za to dostali zlatý čepín. Uh, Keita Gucci byla vůbec první žena, která tohleto prestižní horolezké osení dostala. No a později se taky několikrát pokoušeli o výstup právě naši spáre, ale uh, neúspěšně. A Keita Gucci se potom zabila, jak už jsem tady říkal, uh, že se horolasti často nez nezabíjí. Při těch nejtěžších výstupech ve vysokých horách, ale v nižších horách, tak to je přesně její případ. Ona se zabila na ostrově Hokkaido v japonských horách. A pro Hiraideho to byl obrovský šok, protože přišel nejenom o svoji vynikající lezeckou partnerku, ale i o ženu, kterou miloval a dokonce zvažoval, že s horolectím úplně sekne. Uh, to nicméně nakonec uh, teda se rozhodl, že neudělá, ale uh, zároveň si zase potom říkal, že se teda už nevrátí naši spáre. To se nakonec ale rozhodl taky neudělat, protože si uvědomil, že nebude mít klid, dokud tu horu nevyleze a uh, ne, teda ne nesmíří se s tím, co se stalo. No a uh, tak, se, tak se nakonec rozhodl se svým novým horozdickým partnerem Uh, Kenro Nakajimou, to je on, tohle to je Nakajima, to je, kazuje Hiraide a uh, takže společně se teda rozhodli zdolat severovýchodní uh, stěnu této hory to je ona, tadyhle je jejich trasa a dostat se teda až na vrchol, tadyhle je záběr lezení. a tohle to je prosím pěkně fotografie kterou kazuje Hiraide uh, Zahrabal do sněhu na vrcholu Shispare a uh, často se lidé ptají, jak, jaké pocity vlastně mají horolezci, když velice na vrchol. Tak většinou to není jako moc radost, většinou je to spíš uh, nějaká úleva, že už nemusí nahoru. Po případě uvědomí, že teda musí ještě dolů. A takže Kazuya Hirajde si na vrcholu pořádně pobrčel, protože teda tam uh, jaksi zanechal fotku s své partnerky a uh, tam se konečně smířil s tím, co se stalo a uvědomil si, že může dál pokračovat teda ve své kariéře i, i bez ní. Uh, sestoupili, uh, dostali za tento výstup z zlatý cepín a uh, později pardon a později teda spolu lezli dál a dostali ještě jeden další zlatý cepín za prvý výstup na na Rakapoši, taky v Pakistánu z roku 2019. A vzhledem k tomu, že v loňském roce doleli vlastně obtížnou cestou nejvyšší hru hindu kůše, Čmir, tak je docela dost uh, pravděpodobné, že dostanou ještě jeden zlatý cepín. No. Tak. Pojďme dál a už do 20. let tohoto století a to konkrétně tady k uh, hoře Barunse a k roku 2021, kdy kdy tedy uh, vylezli uh, novou cestou přes západní stěnu uh, na vrchol dva Češi, Mára Holeček, tadyhle ho vidíme, a Radoslav Groch, toho vidíme zde. No a oba dva a tedy vylezli tady tuto cestu, která je zde zázorně na červeně. Omlouvám se za nižší kvalitu této fotografie. A už když byli tady na tom posledním úseku výstupu, tak přicházelo špatné počasí, které potom tadyhle kousek pod vrchlem uvěznilo na několik dní. Oni vlastně nemohli sestoupit, takže zůstávali tady ve stanu ležet a nemohli nic dělat. ještě se jim podařilo se stoupit o kousek níž po hřebenu, ale tam zůstali zase znova uvěznění. A nakonec tedy dokázali se stoupit po asi 6 dnech, kdy byli uvěznění a nahoře, tak dokázali se stoupit tady do, do tohoto sedla, kde prochází turistická cesta a která zde vede. Takže tady odsud už je vyzvedl vrtulník. No, a takže není divu, že, že tuto cestu nazvali nebeská past, protože to tedy odkazuje, že ona na to jejich uvěznění v té vysoké nadmorské výšce přes 7000 metrů. Tadyhle je mimochodem vidíme po návratu. Tohle je Tohle je Mára Holeček a tohle je Radoslav Groch po po výstupu. A tady, další hlado, tady bude další hladovění. Anapurna 3. A Mikita Balabanov, Michajlo Fomin a Většislav Poležajko a jejich prvový vstup na Anapurnu 3, což je 7 000, 7555 m v Nepálu v oblasti Anapuren překvapivě a, a tahle ta hora měla jeden takový dlouho nevyřešený problém a to je jeho východní, východní pilíř, to je tady ta červeně znázorněná linie a oni právě uh, Ukrajinci, Ukr tyto tři ukrajinští horolasty se rozhodli, že tuto cestu vylezou, v roce 2019 měli první pokus, který byl ale spíše takový průzkumný, než že by to opravdu chtěli vylézt. A v roce 2021 už přijeli na vážný pokus. Tadyhle vidíte například terén, který oni museli lézt, taky mimo jiné, na tom pilíři. A ten výstup jim trval 18 dnů. A uh, potom ještě další dva dny trval sestup, který byl taky velice náročný, hlavně protože samozřejmě už byli všichni pořádně unavení a protože uh, právě neměli jídlo a neměli ani vodu. Takže poslední snad asi uh, tři dny absolvovali úplně bez jídla i bez vody, ale dokázali se stoupit a dokázali teda se vrátit v pořádku a tadyhle zase máme pořádně pohublé. Po návratu do základního tábora, respektive tohle je už asi v Katmandu. Každý z nich zhrubnul přes 10 kilo na té výpravě, podle jejich vyprávění. Tak, a tady poslední, uh, poslední příběh. Po třech hodinách. Uh, jasně. Jsem říkal, že to bude dlouhý. Já se ještě napiju. Taky poprvé po tři hodinách. Tak a pojďme teda na uh, Gershendrum 4. O tom už jsme tady jednou mluvili uh, v souvislosti s výstupem Kurtiky a Showera. A dneska tady máme uh, teďka tady máme uh, výstup z loňského roku. Výstup ruských horlastů Dmitrie Golovčenka to je on a Sergeje Nilova, to je on kteří se rozhodli, že se pokusí udělat první výstup přes východní hřeben. To je tady ten, tenhle ten hřeben. A který nejenom, že byl do té doby nevylezený, ale nikdo ani ho předtím neskoušel vylézt. Oni tady byli první. A zpočátku se jim dařilo docela dobře, vylezli až do nějakých 7700 metrů. Vrchol je teda, jak už jsem před chvíli říkal, 7950, tak 7925 nebo 27, tak nějak, pardon, teďka nevím přesně. A jenomže tady přišel velký problém a tragédie, protože tady na tom hřebenu nebylo pořád někde postavit stan, takže Oni tady si našli nějaký menší plácek, kde postavili stan a uh, jeden z nich zůstal jeden z nich zůstal uvnitř, aby mohl, uh, aby mohl hlídat věci a druhý zatím uh, teda uh, kopal plošinu a nebo zvětšoval tu plošinu pro ten stan a uh, házel tam nějaký kameny, aby ten stan byl stabilnější. Zdálo se, že se jim to podařilo, takže takže oba dva zalezli do stanu, s tím, že teda tam přečkají tu noc, Jenomže zjistili, že ten stan e, pořád ujíždí, jo, pořád jako ji ujížděl a bych ho teda měli zajištěný, e, tak, e, tak teda e, to, že ujíždí, nebylo dobrý, protože to by se jako asi moc nevyspali. Ono teda, by se tam nevyspali ani tak, ale ani by se nemohli prostě, ani by se nemohli pořádně sednout nebo lehnout. Takže Dmitrij Golovčenko zůstal uvnitř a uh, Sergej Nilov teda uh, se jal, že že ten stán nějak jako zabezpečí, uh, že ho uh, udělá více stabilní, nahazí pod, uh, pod tu nebo na tu plošinu ještě nějaký další kameny který najde v okolí, aby zkrátka měli pohodlnější místo na spaní. Jenomže, jak to tak dělal, tak ten jeho kolega Golovčenko, ten mezi tím připravoval věci, protože ten stan bylo jasný, že bude potřeba teda odepnout z toho jištění a přemístit trošku, takže on teda Nějak jako třídil ty věci, aby je mohli dát ven a, a potom znovu uspořádat, až ten stan přemístí. A zrovna v tu chvíli, ale ten stan, který už byl teda odjištěný a připravený na to, že bude přemístěný, tak začal ujíždět. A než se Sergej Nilov začal vůbec vzpamatovat, tak ten stan jaksi ujel a spadl z toho svahu i s jeho kolegou Golovčenkem. A následoval několik set metrů dlouhý pád, který Dmitrij Golovčenko, jeden z předních uh, horolezců uh, této éry horolectví, nepřežil. Uh, Sergej Nilov musel absolvovat uh, velice straskyplnou noc ve výšce uh, přes tisíce metrů. On na sobě neměl ani horlozecké boty, jenom takové ty botičky vnitřní, které se z těch větších bod dají vyndat, neměl u sebe ani žádnou pořádnou bundu, protože si věm, že počítal s tím, že se do toho stanu za chvíli zase, zase vrátí, jenomže ty věci zkrátka zmizely dole i s jeho kolegou. No takže, takže uh, musel teda v tomto stavu s tímto vybavením přežít noc a... Podařilo se mu to a ráno teda, uh, protože měl aspoň lano, tak mohl slanit uh, několik délek ke svému kolegovi. Toho samozřejmě už našel mrtvého, takže ho pohřbil do nějaké ledovcové trhliny, kterou tam našel. A bohužel taky zjistil, že ty věci, které by nejvíce potřeboval, tak jsou zničeny tím pádem. Uh vařič, který by potřeboval na, právě na rozpouštění sněhu, tak měl vlivem toho pádu nějaký poškozený závity nebo co, takže, takže ten vařič použít nemohl. Zároveň jídlo, který by potřeboval, tak taky nebylo požitelný, protože to se tam všechno vysypalo volně a ptáci už ho zlikvidovali uh, mezi tím. No, takže vlastně neměl skoro nic a musel teda uh, sám, sám teda začít sestupovat. No, tak uh, podařilo se, nakonec teda ten sestup trval pět dnů a on těch pět dnů musel přijít bez jediného sousta jídla a bez jediné kapky vody. Ale nakonec to zvládl a dostal se teda dolů do základního tábora na ledovec, kde uh, čekali ještě nějací další lidé, kteří uh, tam taky byli v té jejich expedici jako pomocný, pomocná síla. Uh, no, takže uh, tady vidíte, jak málo někdy dělí triumf od tragédie, protože kdyby, kdyby šly věci jenom trošičku jinak, tak, uh, tak uh, tu noc přežili ve zdraví oba. Další den by dolazil na vrchol bezpečně by se stoupili tady touhletou nejjednodušší výstupovou cestou přes severní vrchol a severovýchodní hřeben a byli by oba za a měli by pravděpodobně v podstatě jistý zlatý cepín pro, pro uh, příští rok. Takže uh, místo toho teda uh, Golovčenko zemřel a Sergej Nilov je teda aspoň tak za protože teda přežil neuvěřitelný sestup, eh, velice náročný. Tady ho vidíte ostatně, vidíte, jak vypadá po tom sestupu, že jo. Tak. A teďka... Eh, no... Asi to... Asi to dokončíme všechno ještě, protože... Eh, protože už jsme tady dlouho, tak... Eh, <laughs> horoství je hazard horší než hazard. No dobře, tak jako. Bez komentáře. Extrémní smůla, ano. Uh, podívám se, jestli jsou ještě nějaké otázky. Uh. Je ten zlapý, zlatý cepín funkční, můžeš s ním lézt, uh, není funkční. Uh, neví, podaří se mi vrátit tady zpátky, jo. Podaří. Uh, tu jsem se vrátil moc. Jo, tady. Uh, uh, tadyhle vidíte původní uh, původn, uh, variantu toho zlatého cepínu. Uh, tady Ona nevím, jestli, jak, jak moc je to poznat, ale ta ruka je ze dřeva, což není zrovna ideální. A tady tohle to je, to myslím, že není pravý zlato, nebo je to maximálně jenom nějak pozlacený. Jako určitě to není celý ze zlata. A i kdyby to celý ze zlata bylo takým hůř, protože protože, uh, s takovým drahým kovem by nikdo les určitě nechtěl. Ty uh, hlavice a hrotice pínu se vyrábějí s z nějaký oceli určitě tvrzený, takže uh, to je na to ideální. A dneska navíc ty cepíny mají i jiný tvar, že pro moderní lezení je tenhle ten cepín moc dlouhý a uh, málo zahnutý, Ony jsou i takhle trošku jako zahnutý do oblouku. Jo, ty, ty moderní cepíny. A uh, pak je ještě současná verze toho zlatého cepínu. Já nevím... Jestli se mi jeho podaří najít, mi chvilku. Jo, mám tady obrázek. Mám tady obrázek toho zlatého cepínu. A teďka počkejte, jak vám ho mám... Teď akorát nevím, jak vám ten obrázek mám ukázat, jo. Um. Jo, kde já ho mám uložený? jo teď počkejte já ho tady přidám do obezka a hnedka ho snad uvidíte Jí dolů kočko jo Uh, doufám, že to vidíte. Teďka. Takže dneska ta, dneska ta, cena zlatý cepín vypadá prosím pěkně takhle. Je to, je to taková uh, je to takový jako symbolický cepín, který je uh, v takovýmhle, Zalitý v nějakým takýmhle skle, nebo co to je. A je to vys velký pár, jako pár centimetrů, takže, takže ten uh, cepín určitě, uh, určitě, jako nejde použít, jde použít možná jako příspěvek ale, ale nejde určitě použít jako uh, nalezení. Uh, Orgonit, no, tak to nevím teda. Jo, Pyramidy, ano. Pyramidy. Uh, otázka: uh, když to shrnu, dopadly více, uh, dopadly hůře se než výstupy. Je to tak, uh, no, uh, jo, a ono není moc se čemu divit, protože se stupy, jako jak horolezci dobře vědí, tak se stupy bývají uh, náročnější a nebezpečnější než výstupy. Ono je to takyž taky často tím, že když dosáhnete vrcholu, tak uh, máte nějaký takový jako pocit uspokojení, který právě tam být nesmí, protože musíte si uvědomovat, že to je jenom půlka cesty a zároveň, zároveň teda uh, nejenom, že máte často pocit uspokojení, ale jste hrozně unavení z toho výstupu, takže potom se s nás dělá chyba Přitom tom sestupu, zvlášť při takových extrémních výkonech, jako, jako, je, uh, jako jsou tady v Himalajích nebo v Karakoramu. A jo, takže zlatý cepín jste viděli, a ještě tady byla nějaká otázka, uh, jo, nedošla jim voda, ale plyn, ano, ano, je to tak, uh, teda aspoň u těch, uh, u těch uh, Britů, kteří šli ten, uh, ten hřeben na Nanga Barbat, um, od těch lidí, co potkali, dostali napíte. ale pak šli se bez pítí. Uh, jo, jo, ano, Akorát potom ta sestupová cesta už byla poměrně krátká, takže tam to, tam to jako zase tolik nevadilo. Oni pak se dostali poměrně rychle do základního tápora, takže tam už samozřejmě je vítali s jídlem a pitím. Jak je to s těma lanama? Ty tam necháváš, anebo je jenom za něco provlíkneš a držíš oba konce a pak, když ti dojde lano, tak ztaneš za jeden konec No. Nevím, jestli tuhle otázku chápu úplně správně, ale tak když tak mě opravíš nebo doplníš, uh, to je různý. Uh, ty komerční výpravy, které uh, jsou třeba dneska na Everestu přes tu, přes tu základní cestu, tak uh, tam jsou takzvaný fixní lana, ty tam vlastně přes celou trasu té cesty natahají šerpové a upevní je tam a ty tam vždycky každý rok uh, zůstávají po celou dobu té sezóny a za ty se ty komerční klienky jistí a vždycky uh, jenom v místě toho jištění nebo v místě toho, kde to, kde to lano je upevněné ke skále nebo do sněhu, tak se na chvíli vycvaknou a zacvaknou se na ten další kus toho samého lana. jo. Takže tam to funguje takhle. Uh, s tím ale samozřejmě, že se tam každý rok musí ty fixní lana dávat nový, protože ty lana uh, těma extrémníma podmínkama dost trpí, takže v okamžiku, kdy by se pokoušel zavěšet na nějaký třeba pět let starý lano fixní, tak si koledeš o velký průšvih. No, ale pokud jde o tady tyhle ty těžký výstupy, kdy oni lezou nějakou novou cestu, tak oni se většinou jistí tak, že leze prvou lezec, ten zakládá nějaký jištění, Ať už do skály nebo do sněhu, má tam nějaký ledovcový šrouby nebo nebo e, nějaký, e, nějaký další jiskící pomůcky. A e, ten druholezec se teda jiský a, a takhle se jako jiský postupně. Takže takže oni vlastně vždycky, když e, slezou nějaký úsek, tak e, potom to lano e, používají dál. Uh, s Petkou, jo, s Petkou tam tohle lano nenechal, protože uh, vlastně, když uh, slaňuješ, tak, tak vlastně slaňuješ uh, takzvaně uh, za dva prameny lana. Takže vlastně, když si představ, že máš 60 metrů dlouhý lano, tak uh, ty ho v jeho polovině založíš do, do, na to místo toho slaňování. Uh, slaňuješ těch 30 metrů, že v té slaňovací pomoci musíš mít uh, oba dva prameny lana a potom to lano stáhneš, za vždycky tak, že stáháš za jeden pramen a ono ti to lano pak sletí dolů. V tomhle případě bys nemusela ani tahat za jeden pramen, protože za tu petku to bylo tak nestabilní, že by ti stačilo zatáhat za, za cokoliv a to lano by prostě sletělo. E, samozřejmě jsou i určitý postupy, jak slaňovat e, na celou délku lana, v tomhle případě teda 60 metrů, ale Uh, ty jsou trošku komplikovanější, takže většinou se slaňuje takhle na polovinu. Jo, takže tohle je teda vyjasněný. A ještě teda nekončíme. Možná se doufali, ale marně. Když už jsme tady, tak to dojedeme ještě až do konce a tady teďka máme jedno video které jako možná jste si tady řekli, v některých případech říkali jestli horolářci mají vůbec povinnost uh, zachraňovat uh, ty ostatní horolářce na horách tak teďka tady máme jedno video na toto téma snad tam kvůli tomu Youtube ne uh, teda nebude dělat problémy, že to tady pouštím a Uh, takže já vám to pustím a když tak napište, jestli je to dostatečně na hlas. Já totiž nevím, jestli to bude dostatečně na hlas. Já to ještě zvýším tu hlasitost tady a pustím to. Jak to vidíš vlastně s odpovědností lidí za ostatní lidi na tom kopci. Říkali jsme, že vlastně na těch osmi zízovkách chodí každý za sebe, ale pak se tam třeba objeví lidi, kteří na to nemají a přesto tam jdou a potom vlastně je ostatní musí nějakým způsobem zachraňovat nebo mají snad povinnost je zachraňovat nebo nemají, jak to vidíš. A tak já předpokládám, že mluvíme o expedicích, které jsou za prvé na osmětičistovky a za druhé jsou bez horského vůdce. Protože když je tam profík horský vůdce, tak se to nějak musí zorganizovat, má odpovědnost za ty klienty. Takže já mluvím o normálních expedicích, kde lidi lezou sami za sebe. A tam bych viděl asi pár zásad. Za prvé na těch osmityčistovkách čím výš, tím menší šance, že by se člověk mohl spolehnout na nějakou smysluplnou pomoc, být nejlepšího kamaráda, kdyby se něco stalo. Takže každý, kdo tam vleze, tak si musí být plně vědom, že když se mu stane něco špatného, což by dole ani nemuselo být zas tak tragické, tak je to prostě průšvih. A Konkrétně nad těmi 8 tisíci pomoc kohokoliv jiného je téměř vždycky iluzorní. To je první věc. Druhá věc je taková, tak já to vyhrotím a, a nasměruju to na normálku na Everestu, kde se pohybuje v současné době už velké množství lidí. Je to tím, že ten Everest prostě to odnáší za ty ostatní osmi tisícovky, prostě je nejvyšší a ten člověk, když si tam chce vylézt, tak, tak volí ten Everest. Takže je to velký biznis a tím pádem i statisticky tam roste počet nekompetentních lesců. A uvedíme typický příklad, že tam je někdo, kdo 10 let tvrdě trénuje, 10 let tvrdě vydělává, aby pak zaplatil nějakých 60 tisíc dolarů na to, aby dostal šanci vylézt na vršek. A opravdu zodpovědně k tomu přistupuje se vším všudy. No a najednou tam narazí na, na zdárka, který. Tam vlezl absolutně bez, bez jakékoliv zodpovědnosti, bez přípravy, nemá tam co dělat, riskoval nesmyslně, dělal chyby a on by teda najednou s ním měl něco dělat, byť jeho možnosti jsou omezené, ani to neumí, sám je na hranicích možností a zabalit celou expedici, kterou taková leta jako připravoval. je to člověk, kterého v životě neviděl tak je to velmi problematická situace, jak se rozhodnout. No a třetí bod, který bych řekl, tohle to platí na těch několika málo vykřičených cestách, ale myslím si, že jinde, kde ještě vládnou relativně normální a klasické poměry, kde je prostě pár horolezců a stane se tam nějaký průšvih, tak by měly zafungovat takové bezrozmýšlení, takové ty základní klasické instinkty a to, co je dáno výchovou horolezce od malička. To znamená, že se snaží pomoct, byť tím ohrožuje samozřejmě sebe, samozřejmě své šance na vršek a tak dále. Takže ty situace jsou velmi variabilní a. Byl bych velmi opatrný s těmi absolutními soudy. A třeba naše letošní zkušenost je, že jsme tam sice se pustili na kopci do dvou záchranek, pustili jsme se do nich absolutně dobrovolně, protože nám to bylo přirozené. Nicméně musím říct, že v obou případech šlo o elementární chyby těch zachraňovaných. To znamená, nebyla to žádná náhoda, žádná objektivní skutečnost z hůry. A my jsme to samozřejmě jaký mohli odnést. Čili je to velmi problematické. Já vůbec nehovořím o záchrance, která by měla fungovat, když se něco stane ve vlastní expedici. To je mimo diskuzi. Ale prostě, když je víc lidí na tom kopci, tak to asi záleží situace od situace. a vnímání toho svědomí každého toho lesce, jestli do toho půjde, nebo ne. Já jsem byl nejdříve velmi naštvaný po těch příhodách, co se nám staly, že jsme v těch záchrankách zůstali sami a napsal jsem nejdřív taky ostrý článek na web. a Vůči teda těm ostatním, kteří tam na tom kopci byli a, a nepomohli. No, ale pak jsem to stáhnul, protože jsem si uvědomil, že jaké, jaké, já mám právo soudit prostě rozhodování těch ostatních. Já jsem do toho šel, ale nemůžu to za daných okolností nikomu vnocovat. Takovýto to publikum, který nezná okolnosti vůbec těch věcí, potom poměrně razantně soudí, že někdo někomu pomohl, nepomohl, dost se do problému, kvůli tomu dostal třeba do Dokopol na Slovensku, ale asi bychom si měli vědomit, že kdo tu situaci konkrétně podrobně nezná, by asi neměl vůbec jako nikoho v tomhle směru soudit. Co ty myslíš? To určitě. Právě to strašně problematické, na jedné straně hrozně lehké, jako někdo ti řekne pár slov o tom, co, jaký ty máš názor a ty prostě se k tomu razantně postavíš a z hlediska těch principů a podobně, ale pak zjistíš, že ty též informace z jiných úst jsou jako podstatně různé a že jsi nevěděl ještě tohle a ještě tohle. Takže já bych byl opravdu velmi opatrný soudit věci, u kterých jsem bezprostředně nebyl. A myslím si, že to je trošku i případ toho, co se děje na Slovensku kolem Doda. A já právě nemám úplně kompletní informace a tam si myslím, že ten problém je v něčem trošku jiném že tam nějak se diskutuje, jestli ten Dodo v okamžiku, kdy tam byl nějaký pokus o pátrání po Vladovi Plulíkovi tam ještě měl být nebo neměl být, prostě něco takového. Ale to je prostě typický příklad. Já nemám prostě ani nejmenší ambici a, a vůbec právo prostě soudit tenhle ten případ, když jsem tam nebyl a jsem prudce přesvědčen, že kohokoliv bych se zeptal z přímých účastníků, tak každý mi to řekne trošku jinak. Tak, to by bylo tedy video a rád bych ještě tady, než se rozloučíme, připomněl dva pány. Jeden je Jaroslav Pavlíček, dosud žijící. Jo, jenom na co reagoval v tom videu, tam šlo o to, že ten pán, který hovořil, byl zde nějak hrubý a uh, kteří byli s Radkem Jarošem v roce 2008 na Davlo uh, Sám z Krubý tam přežil takovou docela nepříjemnou situaci, kdy tam měl uh, 200 metrů dlouhý pád, ale jako přežil v celkem bez jakýchkoliv nějakých větších problémů. A uh, nakonec ještě došel na vrchol a oni tam zachraňovali dva polské horolezce, ty zachránili. A zachránili tam ještě dva španělské horlářce a, a tam jednoho zachránili a jednoho ne, ten jim a, nějak jako spadl ze svahu těsně před tím, než ho zachránit, ale a, takže to bylo vlastně, a, ten rozhovor byl dán a potom tady touto, touto situací. <těk> tak, a teda Jaroslav Pavlíček, známý to český, český polárník, narozen 1943 a jeho jeho uh, moudra, která si horolastci i uh, další do předávají uh, celé generace a uh, které jsou opravdu velmi velmi hluboké a často uh, často se jimi řídíme tady jsou jenom některé z nich takže Uh, jenom teda, aby to první nebylo chápáno špatně, jo uh, samozřejmě je v pořádku mít respekt, takže když někam lezeme na něco těžkého, tak uh, z toho samozřejmě máme respekt, ale nemáme z toho strach, to je rozdíl strach se musíme naučit nemít, protože strach nás nutí dělat iracionální rozhodnutí, takže takže strach uh, je, je v pořádku mít respekt, ale uh, nikoli strach a Uh, jo, takže tady ho máme, pana Pavlíčka. Jeho uh, knihy o přežití v přírodě samozřejmě vřele doporučuji. A ještě než se úplně rozloučíme, tak uh, tady dovol si dovolím připomenout taky pana Pita Schuberta, kterému jsem tu přednášku vlastně původně taky do, do značné míry věnoval. Uh, pan Schubert byl vynikající německý horolezec. A předseda bezpečnostní komise Německého horlazeckého svazu. A zemřel vlastně sotva před pár dny, nebo možná před tak zhruba dvěma týdny, myslím. A on je autorem takové úžasné, velice, velice obsáhlé publikace Bezpečnost a riziko na skále a ledu která má tři díly. Tadyhle vidíme druhý a třetí díl. A jak tady někdo psal, že, se že už se bude bát jít i na rozhodnu za barákem, tak teďka mu to ještě zhorším, protože pan Schubert totiž dokazuje ve svých knihách, že jakákoliv příhoda, nebo jako, řekněme to jinak, Eh, 99% chyb, které se na horách stanou, tak jsou vinou eh, lidské chyby. A téměř jakákoliv chyba může být udělána, alespoň v principu, tak dříve či později je skutečně udělána. A to bez ohledu na to, jak se zdá strašně absurdní. Jo, takže. Eh, takže. Eh, jenom teda. Několik uh, příkladů z jeho knih. Uh, já ty historky, které tam má v těch knihách, některé jsou které opravdu drsné, tak ty historky já osobně rozděluji na uh, tragické. Ty jsou prostě jenom tragické, jak už název napovídá. Pak jsou tam historky, které jsou uh, tragikomické, a pak historky komické. Takže uh, historka, která je. Yeah. Tak co bych vám tak přečetl tady? Třeba. Třeba tahle ta historka je v podstatě jenom komická. A. Kary Lukan mi jednou vyprávěl skutečně kuriózní historku. V 50. letech se jeho přítel Hans Švanda s kamarádem vypravili do Wienerwaldu. V tehdy ještě takřka panenské oblasti Gensensteinu jim padla do oka štíhla asi 30 metrů vysoká skalní jehla. Prvový výstup se podařil a za už mohli oba naplno vychutnávat slastný požitek z vrcholu. Švanda se nadšeně rozplývat nad rejským klidem v tomto lidu v prázdném koutě přírody a nad tím, jak fantasticky se v takovém prostředí leze. Kde pak to je docela něco jiného na, než na Pelštajnu, kde každý tvůj pohyb sledují zástupy čumilou. Tady má člověk jistotu, že jsem ani že jsem určitě aspoň dva týdny nezabloudí ani noha. Teprve tady lze pořádně prožít ony povznášející pocity, které dělají horolezectví horolezectvím. Když se božského klidu na vrcholu už dostatečně nasekli a patřičně si odpočinuli, pustili se do slaněvání. Každý vzal lano za jeden konec a hodil ho vysokým obloukem dolů ze skály v domění, že ten druhý už lano pevně drží. Chyba lávky. Lano hodili oba, a to tak synchronně, že během několika vteřin bylo nenávratně pryč. Není jistě těžké si představit jejich následné zoufalé pohledy a domyslet slova, kterými se vzájemně častovali. Zejména s ohledem na ještě před malou chvíli nadšeně, nadšeně připomínaný rajský klif v tomto lidu v prázdném kouge přírody. Ne, já jsem euh, docela určitě nezablouhý ani noha. nejméně dva týdny. To bylo oběma nad slunce jasné. Jak to nakonec dopadlo? přesně podle uznávaného klasika starých časů Paula Proise, který kdysi vyslovil názor, že správný horlzec dokáže všechno, co bez pádu vylezl, taky i bez pádu slést. Dokázali to i Švanda s kamarádem, přestože šlo o pátý stupeň obtížnosti. Nic jiného jim prostě nezbývalo. Tak, to by byla jedna historka. Druhá historka o tom, jak je důležité Uvažovat někdy správně. Uh. Dva američtí horolezci podnikli před časem na se mimořádně náročný přechod, který se do té doby ještě nikomu nepodařil. Pohybovali se v jednom z nejopuštěnějších koutů naší planety, daleko od civilizace, v místech, kam lidská noha vkročí v nejlepším případě jednou za několik let. V prostředí, které svou odlehlostí snese srovnání s jedině s polárními oblastmi, mohli spolehat prakticky pouze na sebe a své schopnosti. Neznámý terén jim uchystal obtíže, s nimiž nepočítali. V jedné strmé skleně museli opakovaně slojovat 40-metrové skalní úseky, neměli však sebou dostatek skop. Nakonec jim zůstala už jen jedna, a to ještě krátká, jejíž založení v lámavé skale bylo dosky problematické. Vydrží? Silně pochybovali. O tom, kdo bude slaňovat první, rozhodl los, zatímco první z dvojice se už opatrně spouštěl dolů. Druhý zrušil své sebejištění, aby minimalizoval následky případné nehody. Kdyby skoba nevydržela, zřítil by se přímo do náruče smrky jen slaňující. Po chvíli však odjištěného horlesce napadla myšlenka, co by se asi stalo, kdyby jeho partner spadl. Ležel by 100 metrů níž mrtev, ale i slanem, které by v případu strhl, strhl sebou. On sám pak zůstal na chatrném stanovišti bez jakékoliv možnosti, jak se odtud dostat živý. Pár dní snad bude mít co jíst, ale v téhle pustině ho stejně nikdy nikdo nenajde. Smrt by ho tedy čekala stejně. Než umírat pomalu a v trýznivých bolestech, hladech a žízní, to raději umřít okamžitě. Bez váhání se znovu zajistil k neduvěryhodné Skobě s pevným přesvědčením, že volí nejmenší možné zlo. Skoba nakonec vydržela. V opačném případě by tento příběh už nikdy nikdo nemohl vyprávět. Tak, to byl druhý příběh. A třetí, třetí příběh, který se mi dlouhodobě nedaří najít v této knize, ale je tady sva určitě, takže já ho řeknu z hlavy. Protože si ho docela dobře pamatuju. A stalo se na Matrhornu, když dva horolezci sestupovali z vrcholu právě tou horlyho trasou, o které jsem tady mluvil na začátku, že jí teda vylezli Edward Wimper s kolegy jako první v tom roce 1865. A oni tehdy, títo dva horolezci, došli, nebo respektive takhle, byli navázaní na laně, a jeden se stupoval níž, a druhý byl v tu chvíli výš. A ten, co ten co byl níž, tak už došel na chatu. No a tam jako se uh, otevřel dveře, že jo, pozdravil. A jenomže bohužel si neuvědomil, že ten jeho kolega, který je výš, tak je s ním na laně navázan jenom uh, volně, že není prostě zajištěn o žádný pevný skýcí bod. No a ten jeho kolega samozřejmě spadl. Takže následovalo to, co následovat muselo. Totiž uh, tento horolezec, který byl na chatě, tak byl v, doslova vystřelen ze dveří té chaty ven, uh, dolů ze svahu, takže oba dva ti horolezci spadli z toho svahu a oba dva se zabili. A když to později řešila horská služba, tak uh, jeden ze sautích členů horské služby prohlásil, Eh, něco ve smyslu, sakra, jako když už někam vejdu, tak aspoň za sebou zavřu dveře, A eh, Pete Schubert psal v té knize, že docela dlouho zvažoval, jestli tohleto historku má vůbec zveřejňovat nebo ne, protože by to mohlo působit trošku neúctivě, ale nakonec se, se rozhodl, že ano, protože ti členové horské služby mají velice eh, náročný, teda eh, velice náročný... Uh, náročný job, a uh, že často to, se považujeme za lidské ostatky, tak to lidské ostatky moc nepřipomíná. Takže takže že na tady tohleto uh, uvažování nebo uh, tenhle ten humor mají právo. Tak, uh, ještě tady máme historku uh, o šokovaném zachránci. V 60. letech došlo v oblasti Mont Blancu k naprosto kurioznímu případu, o něm se pak mezi horolci vyprávělo ještě dlouho. Jeden francouzský horský vůdce sižděl spolu se svou klientkou na lyžích ledovcovým údolím Valé Blanche a po navazujícím ledovci Mer de Glace lanu zůstalo zbaleno v patohu, nebo k horský vůdce se v oblasti Trhlin vyznal tak dokonale, že by tudy mohl jezdit snad i po slepu. Turistka ovšem na uh, chvíli opustila jeho stopu a už byla v trhlině. Vpředu jedoucí vůdce si až on něco později všiml, že ta ženská zmizela. Urychleně se vrátil po stopě zpět a brzy objevil zovisnou gíru zející v jinak souvislé vrstvě sněhu. Pobřeží se doplazil uh, až do blízkosti okraje trhliny. Ne však příliš těsně nebo hrozilo, že propadne také. Proto neviděl dolů. <koh> Zakřičel. Turistka mu z dola odpověděla. Nemohla tedy spadnout příliš hluboko a zřejmě ani neutrpěla žádné vážnější zranění. Vůdci se ulevilo. Zavolal, že hned hodí dolů lano a vytáhne jí. To se také v zápětí stalo. Z se však nevynořila hlava turistky. K šoku vůdce na laně vysel úplně cizí člověk. Horského vůdce z toho málem trefil šlak. Krucinál, co se stalo? Asi o hodinu dřív, když projížděl skalpinista... A shodou okolností zahučil do té, že trhliny, později pro něho šťastnou náhodou spadla také neopatrná turistka. Tu pak docela negalantně požádal, aby mu při vytahování dala přednost, protože za tu hodinu už byl napůl zmrzlý, o silném e, psychickém otřesu ani nemluvě. Takže i toto e, vám někdy, e, někdy může zachránit život. A ještě. Ještě si dáme uh, nakonec teda je historku z druhé knihy. Které se týkají, uh, tady jsou nějaké historky ještě, které se týkají, týkají uh, jeskyní. Mimochodem teda ještě když už jsme u toho, tak tady zrovna to vidím tak, jako to, na, na to ještě upozorním, nebudu to číst celý, ale stala se uh, jednou v, uh, v Rakousku taková věc, že se nějaký, nějaká turistka, myslím, opřela o zábradlí a to zábradlí nevydrželo tu její, uh, její váhu a probořilo se a turistka tedy si zaučila někam ze svahu a utrpěla zranění, docela závažná. A potom, když se to řešilo u soudu, Potom, když se to řešilo u soudu, tak paní měla smůlu, protože, protože bylo určeno, že Bohužel pro ní zábradlí neslouží k opírání nebo k sezení, ale slouží pouze jako označení nebezpečí. Takže, takže jinými slovy o zábradlí se nikdy neopírat. Tak. A tohle je taková historka tragická vyloženě, no, ale považuji za docela zajímavou, takže, no, takže vám ji taky přečtu ještě. Uh, jednoho slunečného rána na roku 1948 se Hubert Jungbauer, tenkrát známý linecký ližař, propadl do sněhem z zakryté šachty propasti. Stalo se to při výstupu uh, v totes Gebirges z Almu, k vrcholům uh, tráglů. Ačkoliv je jeho průvodce předtím varoval, Jungl Jungbauer se vydal leting a nikoli zimní cestou. Když se ani Jungbauerovu průvodci, ani pak horské službě nepodařilo navázat se zříceným kontakt voláním, byl Lodu spuštěn dobrovolný k náleně. Kromě jednoho ulomku z líží a krvých stop nenašel nic. V lobce 200 metrů s vykřičinkem bylo dno šachty ještě tak hluboko, že kameny hozené dolů potichu mizely, aniž by se dočkal dopadu. Osmrky Jungbauera nemohlo být pochyb. Na to byla záchranná akce přerušena. Po dalších neúspěšných pokusech se v 50. letech pokusilo o mrtvého Dobře organizované družstvo spalalogů. Ti proskoumali 43 s vykryčinkem šachet v okolí, zmapovali je, označili a očíslovali. Doufali, že se jednou z nich podaří proniknout do špatně přístupné Jungbarově šachty. Ani tento pokus se však nesetkal s úspěchem. Tehdejší spalalogická technika na tento problém zkrátka nestačila. Až mnohem později, při systematickém průzkumu této oblasti za pomoci nejmodernější speleologické výzbroje, byly objeveny v hloubce 500 metrů s vykřičínkem jednotlivé lidské kosti. Tak, to by bylo, uh, to by byla teda historka tragická. Trošku lituji, že jsem si ji nechal až na konec, ale, uh, nebo respektive, uh, až po historce komické a tragikomické, ale co se dá dělat, že jo? No, takže uh, otázky jsou nějaké, ještě někdo něco píše, a to jo, to není na nás, dobře. Dobře, takže uh, takže. Ještě přemýšlím, jestli je tady něco natolik zajímavého, abych to, abych to tady zmínil. Ale v každém případě tedy uh, tuhle tu publikaci Pita Schuberta o bezpečnosti na ledu a skále rozhodně teda doporučuji, pokud vás tady, uh, uh, tahle ta problematika kolem hor. A problematika bezpečnosti zajímá, tak rozhodně doporučuji. Je to velice, velice uh, hodnotná teda publikace. Akorát bohužel se obávám, že potom na základě teda, uh, toho, co si přečtete, tak jako tady pan kolega nebo pan kolegyně to nedokážu, pardon, na základě. Uh, přes dívky rozluštit, tak budete uh, se bát vít i z chaty, protože přesně tyto pocity mají lidé, když si, tu, když si toto dílo Pita Šubrta přečtou. Potom jako člověk se bojí prostě vlézt do hor a dělat tam téměř cokoliv, protože eh, uh, ať už tam děláte téměř cokoliv, tak vždycky se přitom můžete zabít nebo alespoň vel velice, velice, vážně zranit, jo, takže... Uh... Jak, jak říkám, každá chyba, která se dá udělat, tak se udělá, takže, takže, pohužel. Uh, zase, není, není, uh, takhle, takhle to ještě řeknu, je určitě dobré si uh, ty publikace přečíst, ale zase není dobré asi uh, si to moc připouštět, protože potom byste nemohli jít do ani na procházku. Takže tak, s tímto bych se s vámi pomalu rozloučil, byli jsme tady čtyři hodiny. Uh, takže, což uh, teda jsem se potom i trošku snažil, aby se to přes ty čtyři hodiny dostalo, uh, tak uh, a ještě teda uh, si dovolím tady promítnout znovu uh, pozvánku na příští přednášku, která už bude standardně v pátek od 17 hodin, než se teda rozloučíme, uh, bude jít jí Lucie Tungul, bude se týkat Turecka, kde před pár dny byly volby, takže myslím, že velice, velice aktuální téma. Takže pokud vás to zajímá, tak určitě budeme rádi, když se přijdete podívat. Tak a s tímto bych se s vámi rozloučil a přeji vám, nebo respektive děkuji vám za to, že jste tady dneska s námi byli. Viděl jsem tady, přes, že tady bylo nejvíce dokonce přes 90 diváků, za což velmi děkuji, to jsem vůbec nečekal. A co to má společnost s Červeným trpastlíkem? Nic. Uh, uh, já, já to. Já uh, mám už takyž takovou jako dohodu s, uh, s organizátory Červeného trpaslíka, že si tam vlastně může přednášet cokoli. Uh, oni mají vždycky nějaký uh, díl Červeného trpaslíka, který který jako je, je teda ty, titulem toho konkrétního dílu, nebo toho ročinku přesně řečeno, letos to bylo, myslím, myslím o zvěny budoucnosti, takže proto jsem tam měl nějakou přednášku, která se týkala, která se týkala teda fyziky, z legiska budoucnosti, ale tady tohle jsem si tam jako prosadil, protože samozřejmě v Červeném trpasíku jsou určité pasáže, kdy naši herginové musí překonávat e, strašky ve volné přírodě, po případě i v horách, takže se říká, že by se tam možná dostala hodilo, ale jako přímou souvislost s Červeným trpaslíkem to má e, vlastně téměř nulovou, takže, takže tak. A e, já teda ještě jednou děkuji za to, že jste tady byli. Děkuji vám za trpělivost, bylo to opravdu, bylo to opravdu hodně dlouhý, co jsem ani nečekal, takže, takže děkuji za to, že tady téměř celou dobu bylo kolem 90 nebo minimálně přes 80 diváků, opravdu mě to velice, velice těší a můžu vám už teď slíbit, že budou i nějaké další bonusové online přednášky, zatím Uh, teda, uh, žádná další nemá pevně domluvené datum. Původně měla být ještě uh, teďka týden po mně přednáška Patrika Novotného uh, o fyzice, ale protože on pracuje v Izraeli a uh, vlezli mu do toho nějaké povinnosti, tak uh, tak nás požádal o odklad, takže, takže teda bude někdy v květnu pravděpodobně a domluváme také ještě nějaké další bonusové online přednášky, takže se určitě můžete těšit, že tohle to nebyla jediná bonusová přednáška, která bude, bude nebo byla online. Tak a teďka myslím, že už teda vzhledem k tomu, že už jsme teda ty čtyři hodiny překročili, takže můžeme teda se směle rozloučit. Já vám teda ještě jednou moc děkuji za to, že jste to byli i za pozornost a Případně, když budete mít nějaké dotazy, protože chápu, že teďka samozřejmě už toho na vás asi bylo moc, tak klidně mi to napište do komentářů a já se tam pokusím odpovědět. A budu se těšit v pátek na viděnou, ať už tady naživo v sále v Praze, nebo na našem streamu. Mějte se krásně a naschledanou.